Pánové, dovolte mi, abych vás zde jménem University of New York in Prague přivítal na dnešní panelové diskusi. Mé jméno je Dan Šťastný a budu vás dnešní diskusí provázet. Dovolte mi rovněž, abych, než předám slovo těm, kvůli kterým jste přišli, abych stručně představil nás, University of New York in Prague, jakožto pořadatele, nastínil, co nás k tématu sportu váže, představil, proč to téma otvíráme a proč jsme zvolili panel, který zde vidíte před vámi. Ještě než se k tomu dostanu, tak bych rád začal poděkováním za laskavou záštitu nad tímto eventem, kterou poskytli Úřad městské části Praha 2 a náš partner Czech and Slovak Leaders časopis. Nyní tedy k tomu, kdo je UNIP, University of New York in Prague. Jedná se o malou soukromou školu, která působí na českém, soukromou vysokou školu, která působí na českém trhu již před 20 let. Nabízíme bakalářské a magisterské programy. A k tomu tématu sportu nás váže již mnohaletá aktivita v oblasti sponzorství sportovních aktivit, naše partnerství s několika sportovními organizacemi a v neposlední řadě, jak jste možná zaznamenali z našeho loga, i spolupráce s Českým olympijským výborem, pro který působíme v roli dodavatele vzdělávání. My rovněž máme o to téma sportu, máme i akademický zájem, nabízíme našim studentům se profilovat v oblasti managementu sportu. Máme mnoho volitelných kurzů v této oblasti, jsme schopni zprostředkovávat jaksi praxi našich studentů ve sportovních organizacích a nahlížíme na ten celý problém částečně i z takového akademického hlediska. No a nyní tedy k tomu samotnému panelu. Máme tady čtyři panelisty. Ten cíl designu toho panelu byl takový, abychom představili ten proces perspektivou všech hráčů, kteří na tom v té oblasti sportovního marketingu nebo sportovního sponzorství působí. Začněme tedy těmi dárci, těmi donory, těmi sponzory, za které v panelu máme Hanku Kovářovou z Komerční banky. Dále bychom mohli začít z druhého konce. Máme tady sportovce, tedy ty příjemce té podpory, které zastupuje v našem panelu Martina Sáblíková. Potom mezi těmito dvěma stranami stojí jakýsi zprostředkovatel, kterého, nebo zprostředkovatele obecně, za které dnes v panelu máme Petra Hercíka. No a potom tady máme Marka Andersna, který má zkušenosti tak trochu ze všech stran a který zároveň zde reprezentuje UNIP, University of New York in Prague, a tomu celému procesu se dává jakýsi akademický rozměr ještě. Já jsem se rozhodl, že nebudu zde žádného z hostů nějak detailně představovat, protože to nakonec uvidíte buď na slidech, nebo jste si mohli přečíst pozvánce. A jenom zmíním pár věcí, které v té pozvánce nebyly. Já bych zhruba řekl tolik, že... Já bych řekl tolik, že vlastně většinu panelistů k tomu sportu váže i jich jako osobní zkušenost. Možná nevíte, že
jako triviální je to u Martiny Sáblíkové, která si chápete, že má tu osobní zkušenost. Nicméně je dobré vědět, že Martina vlastně nezačínala svou sportovní dráhu jako rychlobruslařka, ale jako basketbalistka. Čiže Martina vlastně začínala basketbalem a je zajímavé, že to je zrovna sport, kterým Hanka Kovářová skončila. Ono to vypadá, že její kariéra byla krátká, ale ona ten basketbal hrála přes 30 let. A tak abyste si nemysleli, že ten její pohled na ten sport bude čistě profesionální. Nakonec bez sportovních zkušeností není ani Petr Hercík, který hrál fotbal, jak jsem se dozvěděl, jakkoliv, jak jsem z těch zákulisních rozhovorů pochopil, ten největší benefit byl v tom, že se dostal do třídy orientované na fotbal a ta nejlepší věc na tom byla ta, že nemuseli dělat domácí úkoly, neboť byli z toho oproštěni. Další zajímavostí je, že jak Petr Hrcík, tak Hanka Kovářová mají vztah ke Spartě. Hanka Kovářová musí fandit Spartě doma, mi bylo řečeno. A Petr právě k té Spartě přičichl již v té době, kdy nemusel dělat ty domácí úkoly, neboť Sparta měla na starosti tu třídu těch fotbalistů. Nevím, z jakého důvodu, ale říkali, že nemám zmiňovat slovo Sparta jako v Praze, že to je nějaké výbušné téma, ale já myslím, že jsme zažili daleko výbušnější témata, tak jsem se rozhodl, že to přesto zmíním. No a jak už jsem řekl předtím, potom tu máme Marka Andersna, který se opět vymyká, neboť ten se k sportu jako nikdy nedostal. Dostal se z něho z druhé strany. Ze strany té profesní a tam taky skončil. Dokonce říkal, že mu dlouho trvalo, než vůbec ten sport chápal, že daleko dřív už působil v oblasti florbalu a teprve potom pochopil, o čem ta hra je, že si dlouho dobu myslel, že se ty lidi jako honí po té ploše. Takže abyste měli na paměti, že cokoliv řekne, tak on má opravdu nejvíc ten akademický pohled na to, na ten sport. Tak, ale abych dál tady nezdržoval, pojďme tedy k tomu hlavnímu programu. Nejprve bych požádal Hanku Kovářovou, aby nám tedy představila ten proces toho sponzorství ve sportu s očima nebo perspektivou toho dárce nebo dárců obecně. Tak děkuju. Dobré ráno všem. Musím říct, že po takhle vtipném úvodu je těžké navazovat nějakou takovou faktičtější a odbornější části, ale tak pokusím se třeba občas tam nějaký vtipek taky dát, když těžko konkurovat. Tak já, když jsem se dozvěděla o tom, že tohleto téma tady mám zpracovat, mám být součástí panelu, tak mě to hrozně zaujalo, protože to není tak časté, aby se pořádalo nějaké setkání na téma sportovního marketingu. A to mě taky přimělo, musím říct, k tomu si některé věci dostudovat a možná se na to podívat trošku jako z pohledu toho tradičního marketingu a toho sportovního a zejména těch specifik a různých jako niancí, které odlišují tyhle dva světy. A když se rovnou dostanu k tomu prvnímu, na co jsem se podívala, tak to byla definice marketingu. Tak kde jinde začít, než jako tím samotným slovem marketing. A tady už jako, myslím, že naprosto notoricky marketérům známá definice marketingu, tady je trošku zjednodušená, ale Kotlerova. Marketing je proces vývoje, propagace a distribuce produktu a služeb s cílem uspokojit potřeby a přání spotřebitelů. Jo, tak to mě zaujalo jako první, tato definice, protože jsem si říkala, tak je to produkt a teď pojďme se teda podívat na to, co je ten produkt, který se snažíme marketovat, jo, v tomhle případě. A vlastně, když půjdeme do toho úplného základu, tak už jenom to, že si obuju tenisky a vyběhnu podél řeky, což dělám občas, teda ne až tak často teďka už, ale snažím se, tak začínám konzumovat produkt sport. Jo, což, jako když si to vezmeme opravdu velmi abstraktně, tak to je už ten první jako fakt.
Což ale asi nebude ten nejtradičnější způsob, jakým nahlížet ten produkt, tak jak o něm dneska tady budeme mluvit. Spíše to bude, a když byste si možná už rovnou představili, že ten produkt bude něco jako klub, bude to něco jako soutěž, například Extraliga, bude to třeba i sportovec. Jo? Messi, máme tady Martinu, Martina je taky skvělý produkt. Máme tady spoustu dalších jako úhlu pohledu na to, jak ten produkt uchopit. A to, co vlastně, když jsem se dívala na ten detail toho produktu, tak jsem si říkala vlastně, to je fajn, to je nějaký ten core produkt, ten základ, ale je potřeba se na něj podívat trošku z těch širšího úhlu pohledu. A to zejména z toho důvodu, že tam je ta druhá část. Ten produkt by měl směřovat k tomu, že bude uspokojovat potřeby a přání spotřebitelů. Takže měl by ve chvíli, kdy začnu konzumovat ten sport, to běhání, tak by to mělo nějak mě uspokojit nějakou potřebu třeba toho, že budu víc fit, že budu náležet nějaké sociální skupině například a tak dále. Což je hrozně zajímavý. A to taky ukazuje, jak ten produkt by se měl chápat v nějakém širším kontextu. Nejenom toho samotného sportu, ale třeba i toho, když a teď si vezmu například běžecký závod, jo? Protože a možná na tom úvodním slajdu jste i viděli, že jedna z těch aktivit, kterých jsem byla jako přímo přítomna, bylo i vybudování Česká pojišťovna Rantur. Takže možná ty z vás, kteří běháte, tak si ještě vnímáte pořád Ranturu. Takže je dobré, že ten produkt dále běží, ale ty kořeny byly položeny někdy před 11 lety. A když se vrátím, co byl ten core produkt, tak to byl ten závod těch 10 kilometrů, že vezmu tenisky a běžím. Ale celkový ten produkt byl vlastně všechno, co začalo ještě předtím, než vůbec ten závod nastal, to znamená nějaké registrace, proces registrace, cenotvorba, nabídka třeba běžeckých tréninků, nabídka různých jako doplňků, které s tím byly spojeny. Pak to byl nějaký produkt, který se konal přímo při tom eventu, takže že jsme tam poskytli nějaké facility, že tam byly nějaké toalety, úschovny, nějaký, tady se to koneckonců taky viděl, nějaké stánky, kde mohli se partneři prezentovat. Pak to byl ten samotný závod, kde ten zážitek, kterým jsme se snažili uspokojit potřeby a přání spotřebitelů, byl třeba v tom, že tam byly občerstvovací stanice, že ta trať byla dobře označená, že tam byli ti lidi, kteří udávali tempo a člověk se k ním mohl jako přiřadit a věděl, že si může zaběhnout svůj osobní rekord například. No a pak je to samozřejmě ta fáze ještě, která nastala po tom samotném odběhnutí závodu, kde ty běžci dostali medaile a tak dále. Takže produkt v tom širokém slova smyslu je opravdu celý ekosystém, který mohou postavit okolo toho středu. Tak toť definice marketingu a vůbec sportovního marketingu a sportu jako produktu. A to, co mě zaujalo potom jako druhé, je, že samozřejmě ani tato část nemůže vznikat náhodně. A když definuju produkt, v tomto případě sportovní produkt, tak bych se měl podívat na ten ekosystém. Ekosystém zákazníka, to znamená toho člověka, pro kterého to dělám. A tady já jsem si použila takový relativně asi složité trošku schéma, ale je to hrozně zajímavá knížka, kdybyste ji chtěli si přečíst, tak je to Sport Consumer Behavior, vyšla v druhé edici v letošním roce a já myslím, že tam je spousta dobrých návodů. Já jsem si půjčila tohleto schéma a to z toho důvodu, že když uvažujeme o produktu a díváme se na zákazníka, tak tam máme nějaké dvě dimenze. Ta první je, že se díváme na ty faktory, které vůbec ovlivní konzumaci sportu. Jo? Já jsem tady mluvila o běhání a to, co bude ovlivňovat určitě to, jestli se zúčastním závodu a jestli teda ten produkt, který mě dobře zacílen, tak bude ovlivňovat osobní charakteristika, jako jestli jsem žena, jestli kolik je mi let, v jaký jsem životní fázi a tak dál. Takže to jsou takové ty osobní charakteristiky, ale budou to i psychologické charakteristiky. Jako jestli mám motivaci, jestli mám snahu se zlepšovat, jo? Takový ten vnitřní motivátory. Což jsou ty individuální faktory a pak jsou ty faktory, které jsou dány tím prostředím. To znamená, v jaké kultuře se pohybujeme, jo, jestli ta kultura sportu a vůbec pohybu a vůbec nějakého faktu, že chci být fit, jestli je zakořeněná v té naší kultuře, jestli je to něco, co jako s tím rezonuje. A samozřejmě pak je tady ten širší kontext. Jo. Myslím, že kdybych měla uvést jeden příklad, tak ten kontext by mohl být třeba i COVID. Jo. To znamená, že musím vzít v potaz, co se děje okolo a přizpůsobit ten produkt i takovýmhle věcem. Ve středu stojí zákazník a všechny tyhle faktory, které jsou tady uvedeny, tak budou působit na to, jakým způsobem proběhne samotný rozhodovací proces. To znamená, když budu mít produkt sportovní, nějaký sportovní sportovní produkt, značku, klub, a tak dále, tak projdu nějakým rozhodovacím procesem jako zákazník, respektive musím toho zákazníka provést tak, aby se nakonec vybral mě. Takže já jsem sama musela projít nějakým, a už se to možná tolik neuvědomuju, ale určitě jsem musela projít nějakým procesem, kdy jsem si zvolila běhání.
Jo, já jsem hrála basketbal, jo, tak mohla jsem u něj zůstat samozřejmě, ale byly tam nějaké jako důvody, proč jsem se pomalu postupně dostala až k tomu teda běhu. A to je ten rozhodovací proces. Daleko snázeji se to ukazuje na nějakém fyzickém produktu, jo? Sportovní obuv. Jsme pořád ve sportovním marketingu a kdyby tenhle ten proces jsme si teďka přeříkali pro výběr sportovní obuvy, která určitě byla i součástí toho širokého produktu, tak jak jsem o něm mluvila, tak projdeme těmahle fázema, jakože zjistím za prvý potřebu si koupit ty boty, ne? Protože chci zaběhnout třeba teďka půlmaraton a ty starý už mi na to asi nestačí, nebo jsou málo odpružený, anebo je to prostě starý model. A pak začnu shromažďovat informace. Tady už myslím, že začne vstupovat jedna z věcí, ke které se dostanu hned v následujícím slajdu, a to je moje osobní preference, zkušenosti předchozí, anebo taky lojalita k nějaké značce. Pak si vyhodnotím vůbec ten proces toho, jaké atributy jsem vzala ke zvažování, rozhodnu se, užívám produkt a potom dávám na nějaký, jako dávám si nějaké zhodnocení, nějakou zpětnou vazbu. To je ten ekosystém, který, když uvažuji o sportovním produktu, je potřeba vzít potaz. A kdykoliv jako buduju nějaký, a je to jedno jaký sportovní produkt v té široké škale, tak jak jsme ho tady jmenovali, tak tohle to je velmi dobrý návod i třeba pro ten běžecký závod, jak si nastrukturovat to přemýšlení o tom produktu, jak vzít v potaz toho zákazníka a vůbec jeho potřeby, jak zvážit, jakým způsobem chce trávit čas, jak chce utrácet peníze. Jo? Takže tohle to myslím, že je velmi užitečný a z mýho pohledu to byl hrozně užitečný framework, který mě provedl i tím sportovním marketingem. A teď to podstatný. Hokej v Praze je Sparta. Teď jsem se musela k té Spartě dostat a říkám to zejména z toho důvodu, že tady je to logo. Schválně, kdo z vás zná tuhle tu větu? Výborně, děkuji. Tak skvělý, děkuji moc krát. Je to Libor Bouček a je to jako taková úvodní video, které je pouštěno před každým sportovním zápasem hokejové Sparty. A jenom když jsem říkala, že musím být tím fanouškem, tak je to pravda. Já mám doma jako opravdu pravého fanouška Sparty a už i náš čtyřletý syn opakuje téměř celé sekvence tohoto videa, který má asi, kolik má minut, to bude tak 5, možná to ne, možná 2-3 minuty. Je to dlouhý video. Tak, dostala jsem se k tomuhle slajdu a myslím si, že to je ten slajd, ke kterému jsem se chtěla malinko jako dostat i na tom předchozím, a to je značka. Ultimátně je potřeba dojít k tomu, že tady je něco jako značka, kterou je potřeba budovat. Ten sportovní produkt je nakonec zabalen a je zabalen do značky, která má svoji hodnotu a tu hodnotu je potřeba budovat. Pokud chceme, aby ten daný sponsoring nebo ten produkt byl úspěšný, aby například zvyšoval svůj market share a tak dále. Tady už se možná blízko dostáváme k tomu, že standardní marketing a sportovní marketing mají stejná, řekla bych, pravidla. A kdo znáte Sharpa, Byrona Sharpa nebo Jenny Romaniuk, How Brand Grows knížku, tak víte, že oni staví opravdu tu znalost značky a hodnot a sílu značky přímo do jako podmínku toho, že nakonec dojde k nárůstu tržního podílu, respektive nárůstu zisku. Jo. Takže tato kauzalita už byla prokázána, je na to spousta studií, spousta dat, zejména teda z oblasti FMCG, ale nejenom z nich. Takže i pro sportovní marketing, kde ne vždycky je nějaký měřitelný efekt, jako prodej lístku například, ale dá se vždycky ten produkt měřit i třeba nějakýma pomocnýma metrikama, jako je například počet fanoušků na Facebooku nebo sociálních sítích, pokud je to osobnost. Nebo to může být jiná metrika, třeba sledovanost daného pořadu, jo, pokud by ten produktem byl i třeba přímo sportovní televizní stanice nebo nějaké médium spojené se sportem a nebo cokoliv, nebo třeba i možná knížka vydaná o sportovci. Metrika, kterou potom použiju a která mi ukáže, že opravdu síla značky funguje. Tenhle ten model je relativně, bych řekla, starší, ale máme tam nejmladšího fanouška, myslím, za dveřma. Tenhle ten model je starší, ale jak Sharp, tak Jenny Romaniuk na něm staví i svoje teorie. A ten vychází ze dvou noh. Ta jedna je, že se díváme na to, aby značka byla silná, tak má dvě nohy. První je potřeba tu značku vůbec znát. To znamená, je potřeba budovat to, že je dostupná, a to je ta fyzická prezence, tak to je přímo physical presence, tak je to přímo o physical fyzická availability, tak fyzická dostupnost. To znamená, že je potřeba
A kdybych si vzala zase Spartu, tak je potřeba být co nejvíc jako k dispozici. Na webových stránkách, počtem zápasů, stadion a jeho kapacita, jo? Takže buduju tu fyzickou dostupnost. Já tady mám i logo Komerční banky, mimochodem všimněte si, že stačilo ukázat ty loga, vy jste věděli, jo? To už je jeden z těch atributů a aktiv, který to, ta značka má. Tak v případě Komerční banky by to byly pobočky, call centrum, webové stránky, internetové bankovnictví a tak dále. To je to ta fyzická dostupnost. A vedle toho stojí mentální dostupnost a to je schopnost vybavit si tu značku, která významně jako určuje, jak silná je ta značka. To znamená, když dojde v rozhodovacím procesu, který jsme tady viděli, na moment rozhodování a já budu přemýšlet, jakou banku si vyberu, tak cílem marketéra je, aby Komerční banka, mě teda jako marketéra, je, aby vyskočila v hlavě automaticky, spontánně a ideálně na nějakých prvních místech. Jo, takže tohle to bude jedna, a to je ta horní část tohoto grafu. Tohle to by se mělo dít určitě i pro sportovní produkty. A to zejména z toho důvodu, že třeba Sharp rozlišuje ještě takové dvě kategorie, protože možná to tady tak jako v toho sportu, tím, že je to vlastně sport postavený na emocích, na zážitcích, jo? Ten produkt je takový velmi specifický, zpravidla nehmotný, tak to není jen o těch fanoušcích, ale je to i a Sharp je nazývá light buyers, jo? Jako občasní nakupující. Jo? A když si to představím v tom sportu, tak je to třeba člověk, který jako se rozhodne, že půjde na nějaké sportovní utkání a úplně stejně, jako si vybírám banku, tak úplně stejně si dám do nějakého jako playlistu svého, si dám sportovní události, který se zrovna nabízí. Jo? A když mi jako nenapadne ten hokej a když mi nenapadne ta Sparta, tak můžu skončit na třeba sjezdovým lyžování. Jo? Takže tady ta mentální dostupnost a to, že vyskočím v hlavě tomu člověku v ten relevantní moment, je naprosto klíčovou součástí budování značky. Dostávám se k tomu poslednímu a to je asociace značkou, protože vlastně tím, jak buduji značku, tak buduji i nějaký její image. Ta image se samozřejmě buduje přes nějaké atributy, to znamená, že mám nějaký klub, mám nějaké logo, mám nějakou barevnost, mám nějaký vůbec heslo, motto, mám nějaký chorál a tak dále a mám třeba i stadion, ale buduje se i třeba to, jaký vlastně pocity, pozitivní pocity chci vyvolat, takže třeba u hokeje je to národní sport, je to sport, který je férový, který je tvrdý, jo, teď se umlám dotknu možná malinko fotbalistů, jo, oproti fotbalu je to typicky jako takový sport, kde nečekáme, že se bude moc simulovat, pardon. Jo, tak to je to, co vás rovnou napadne v hlavě, jo, když budete přemýšlet o tom hokeji, a to jsou zrovna ty atributy, které potřebujete k té značce, třeba tomu hokeji nebo tomu klubu přidat. A třeba i to, že budeme říkat, že Sparta je ten klub, který je nejambicioznější, má nejvyšší ambice, jo? Že je spojen s úspěchem, jo? Tak to budou ty části, které budu chtít napojit na ten můj produkt. A když se mi to všechno dobře povede, tak nakonec vznikne něco takového, jako je například tady sport hokej. A tohle to jsou teda kluci z reprezentace u dvacítky, ale to číslo 1,3 milionu a ten produkt, který v tu chvíli jako nabízím tomu sponzorovi, tedy nám, tak je, že já mám nabízím tady reprezentační tým, kde můžete s ním spolupracovat a který v průměru sleduje každé to utkání reprezentace sleduje zhruba 1,3 milionu lidí. Jo, takže to už je to zhmotnění do té nabídky, kterou potom předkládají typicky kluby nebo svazy, které předkládají nám jako sponzorům. To, kde to pomáhá tomu klubu, je, že když jsme tady mluvili o té mentální dostupnosti, tak samozřejmě mentální dostupnost se zvyšuje tím, že o té značce slýchám často, že ji vidím v televizi často, že o ní vidím třeba. Oni můžou vidět reklamy nějaké, anebo třeba, že si najdu toho sponzoringového partnera, který mi pomůže tu moji jako znalost dál zvyšovat. Nebo třeba i na ten svůj perimetr svých klientů, anebo ten další dosah. To, co vlastně, když se malinko vrátím ještě k té dostupnosti a zejména té mentální, tak to, co právě Sharp ještě zmiňuje, a to možná tady častokrát jako bývá hodně debatováno, je, jak moc se zacílit na nějakou úzkou segment, na nějakou úzkou skupinu lidí a jak přesně vybrat tu skupinku, ke který chci mluvit. Tohle to bylo relativně tady, řekla bych nedávno, jednou z marketingových, který je opravdu podloženo daty a fakty, že se o to nesnažte.
prostě cílte na nejširší masy. To znamená, ve chvíli, kdy máte nějakého sponzoringového partnera, vůbec se nebojte, že to je třeba firma z FMCG, která má možná cílovou skupinu, která není úplně taková, kterou byste si představili pro ten váš sportovní produkt, ale důležité je cílet opravdu na široké masy a tohle je fakt datově podloženo. Sponzoři přináší peníze a pomáhají tedy sportu v tom, aby byl dostupnější nebo tomu klubu nebo tomu produktu. Ale co je asi možná potom podstatný, když se na to teďka podívám z té druhé strany, tak jako sponzor to nebrat jenom, že se připojím k nějakému už vybudované značce a že teda jako se poplácám po ramenu a řeknu si, tak fajn, tady mám logo, vy jste to viděli na té přilbě, tady všichni to vidí, ale je potřeba se na ten sponzoring dívat jako na investici, což asi není jako překvapivé, když to takhle řeknu, ale málo kdo to dělá. Já jsem tady uvedla takových 7 kroků nebo 7 bodů, kterýma my se jako řídíme a který se snažíme vždycky mít nadefinovaný. A v rychlosti je projdu, protože už myslím, že čas nám kvapí. Tak když budete v roli sponzora, tak to, co mně se osvědčilo, a dávám vám to tady jako jeden z příkladů, tak je vždycky si dopředu stanovit cíle. Ideální je, když ty cíle si nestavujete jenom specificky pro ten sponzoringový projekt, tu investici, ale když je navážete na vaše firemní cíle. Protože typicky to znáte, že v korporacích máte cíle, jako je různačky, akvizice a tak dále a různý další, tak je dobré si to provázat, abyste těch zajíců nehonili mnoho. A tohle je to, co se snažíme třeba dělat i u nás. A naopak, když máte některé cíle, které nejsou úplně v souladu, jo, a jedním třeba z těch našich jako hodnot a cílů je třeba téma udržitelnosti, tak se snažit najít nějaký prostor, jak i tyhle ty cíle potom propsat do té sponzoringové strategie. Druhý je vybrat si správného partnera. Je strašně důležitý vybrat si toho partnera, který splní ty předpoklady, které očekáváte. Takže kromě toho, že to je nějaká velikost toho partnera, nějaká značka, která už je kvalitně vybudovaná, tak sdílí třeba stejné hodnoty. Já myslím, že jste možná zaznamenali taky všichni katarské mistrovství světa ve fotbale, kde byla taková jedna zajímavá kauza z hlediska marketingu, a to je, že hlavní sponzor německého národního týmu Reve chtěl odstoupit a stáhnout všechny peníze, které dává do fotbalu v Německu, z toho důvodu, že německý tým se nevzal ty pásky duhový, jo? One Love, takový ten vlastně ukázání rovnosti a diverzity. Což bylo jako hluboce v rozporu s těma hodnotama, které Reve zastávalo, a z toho důvodu vlastně oni jako přistoupili k tomuhle tomu kroku. A to myslím, že už je jako nějaký následek, ale když to děláte dopředu a zhodnocujete, jaký máte jednotlivé hodnoty a pravidla a vybíráte si toho partnera, tak je potřeba tohle vzít potaz. Znát svou hodnotu v partnerství. Není to jenom o tom, co vám ten partner přináší, protože typicky to je taková prezentace, která k vám přijde. A tam je jako spousta věcí, takovouhle máme sledovanost, jo, tohle to jsou naše komunikační kanály, takhle jsou sledované, tohle jsou všechny možné aktivace a tak dál a tak dál, tohle jsou eventy, které můžete využít. Zvážit a opravdu, když tomu jednacímu stolu přinést i to, co vy nabízíte tomu partnerovi. Může to být vaše klientská báze, může to být právě rozšíření té komunikace, můžou to být různé aktivační projekty, může to být, a když jsem mluvila o té udržitelnosti a komerční bance, tak my jsme vlastně v jednotlivých jednáních i s jednotlivými kluby a stadiony, a mám tady i kolegy, kteří toho jsou jako velmi blízko, kteří řeší a zejména s energetickou krizí řešili a pomáhali řešit stadionům instalaci fotovoltaik, aby ten sport se stal jednak udržitelnější, ale jednak vlastně přežil, protože pokud ty haly nebudou mít na placení svého provozu, tak samozřejmě jich bude méně a tím pádem bude jako i nižší základna. A to je to, co vy přinášíte na ten stůl, a který má taky nějakou svoji hodnotu. Aktivovat. Tady u toho bodu se nebudu zastavovat moc dlouho. Já jsem tady dala všechny ty obrázky, které už vlastně jsou ukázky té aktivace, a za sebou mám taky roll-up, který vlastně ukazuje, že jsme vydali hned nějakou kartu, která je právě pro hokejové fanoušky, ale o aktivaci tady bude ještě mnoho, mnoho co říkáno, takže myslím, že u tohohle toho nemusím zůstat moc dlouho. Je důležité si nechat rozpočet, pokud si ho stanovujete, tak nejenom na to samotné partnerství, ale i na to, abyste potom o tom partnerství mohli mluvit, abyste přinesli nějaké další projekty, abyste rozšířili tu pozornost na to, že vy jste tím partnerem, abyste se propojili s tou svojí investicí, kterou jste dělali. Identifikovat vlastní prostor, co tím myslím je, že typicky, a hokej je toho příkladem, nejste jako partner sami.
Jo, to by bylo super. Jo, a myslím, že u dvacítky naštěstí měli tu výhodu, že tam těch partnerů moc není, ale typicky to tak není. Typicky je tam jako série log vedle sebe. A vy si musíte najít a měli byste se zamyslet nad tím, jak si najít ten váš unikátní prostor. Najít si nějakou svoji část, kterou budete v rámci toho hokej spojení jenom vy. A bude to jako vaše doména. Takže tohle to je potřeba si promyslet a je to taky důležitý pro to, abyste byli vlastně v rámci toho sponzoringu výrazný, distinctive, jo, což je vlastně další taková mantra, která teďka myslím, že velmi dobře prokazuje efektivitu komunikace. Šestý bod, aktivovat emoce lidí a budovat vášeň pro svou značku. Tak sport je bezesporu věc, která je postavena, nebo produkt, který je postavený na emocích. Strašně moc. A to, co vy byste neměli dopustit, je, že nebudete autentický. K tomu je dobré mít někoho, když sám třeba nejste hokejista, jako já třeba, tak je dobrý mít někoho, kdo skutečně tomu rozumí do hloubky. Třeba tamhle Pepa náš. A nebo agentura, například Sport Invest. Je důležitý opravdu a těm fanouškům a těm lidem, kterým fakt rozumí, ukázat tu autenticitu. Jo, když já jsem zrovna nedávno viděla vedle sebe dva příspěvky a jeden napsala naše standardní agentura, která asi těch hokejových fandů, nebo respektive ten hokej bude znát asi tak jako já, a pak to napsali jako opravdu erudovaní jako lidi z hokeje, jo, kteří tomu rozumí a kteří přesně vědí, že tenhle ten zápas se hraje po nevím kolika letech a že historicky jsme měli s tím soupeřem jako problémy a bylo to kvůli tomu, že měli silnější útok a tak dále. Jo, ten level toho příspěvku je výrazně jiný, když to píše někdo, kdo tomu rozumí. A hrozně vám to dodá ty autenticity a daleko víc spustíte ty emoce, které jsou navázané na ten sport. Zatímco kdyby to byl obecní příspěvek typu tak, fandíme našemu národnímu týmu, držíme vám palce, kluci, tak myslím, že to všichni jenom prolítnou a nebude to mít ten efekt. A poslední bod, sedmý, který je jako velmi nepřekvapivý, a to je měřit a vyhodnocovat. To znamená, co neměřím, je to investice. Ta investice by se měla jak zhodnotit, měli bychom si říct, jestli se nám vyplatila, co nám přinesla. Takže měřit, nastavit si ty metriky, vyhodnocovat, upravovat a doplňovat. Takže to je určitě jako důležitá fáze a pak se zase vracíme možná na začátek toho celého cyklu. To je z mé strany všechno. Možná jsem byla malinko delší, tak se za to omlouvám, ale myslím, že ještě spousta zajímavých věcí, které tady budou řečeny, takže už předávám slovo svým kolegům. Já děkuji. Já myslím, že jsme stále v limitu, že to nebylo nic na škodu věci. A my tedy postupíme o panelistu dále a já bych poprosil Marka Andersna, aby se tedy zhostil své role a představil nám ten pohled člověka, který tak trochu okusil z každé role něco a který na to nahlíží i s takovým, řekněme, akademickým odstupem. So, those of you that need translation for English, please put your headsets on now. I will be speaking in English. Z angličtiny, použijte, prosím, sluchátka. Tak, po tomhle se mi bude mluvit neúplně snadno. A pokusím se představit různé úhly pohledu. Já jsem pracoval s GE Money, s českým olympijským týmem v roce 2008. Později, tedy teď pracuji s University of New York in Prague, pracuji s českým olympijským týmem a pracuji se sportovními odvětvími, které dávají smysl pro naši značku. A jak už zmínil Dan, tak já se na to dívám i z toho akademického pohledu. Jakožto zakladatel Sports Management Concentration, to je výsledek mých sportovních sponzorství, k tomu se ještě dostanu na slajdech. Takže začnu tím, že logo značky, to už je minulost, to je passé.
Tohle už musí skončit, je to toxické, tenhle přístup. Není to dobré pro sportovní aktiva ani pro značku. Pokud jediná vaše komunikace ve vaší strategii je, tady jsou moje peníze a prosím vás, dejte moje logo všude možně, tak to opravdu nedoporučuji, není to dobrý postup. Sponsoring, který se omezuje na logo, to je opravdu minulost. Máme tedy zástupce fotbalového týmu Sparty, takže já je využiji jako případovou studii. Takhle to začalo, ale takhle to nekončí. K tomu, k té případové studii Sparty se dostanu na konci své prezentace, ale nejdřív bych rád hovořil o permisivním marketingu z akademického pohledu. Permisivní marketing, to znamená, že fanoušci vám vlastně dávají povolení, abyste jim prezentovali reklamu formou. Dnes máme reklamy v televizi, na YouTube, v telefonu, všude, kde reklamu nechceme, ale sport, to je ta jediná příležitost, kdy lidi říkají, víte co, vy podporujete něco, co miluju, takže nemám problém s reklamou, jenom nechci, abyste mě jenom zahocovali reklamou, chci, abyste nějak přispěli k tomu sportu, který tak miluju, nebo k tomu mému týmu a na oplátku já vám dám svoji pozornost a budu si pamatovat vaši značku a váš produkt. Takže sportovní sponsoring, to je taková výjimečná situace, kdy máte příležitost, kdy máte vlastně svolení od zákazníků, od publika, od fanoušků, prezentovat jim reklamu. Dále chci pohovořit o aktivaci. Už ji tady zmínila Hana. Takže aktivace, to znamená, že vezmete komunikační rozpočet, sponzorský rozpočet a jdete dál, jdete za logo, neomezujete si na logo. To samozřejmě vyžaduje kreativitu, čas a spoustu aktérů. Co mám na mysli těmi aktéry v aktivaci? No to ukazuje tady ten můj první akademický slide, kde máme takovou matematickou rovnici. Podívejme se na první rovnici. To je rovnice sportovců nebo majetku. Takže sponzorství plus zaměstnanci plus hráči plus další sponzoři a ti, kteří určují pravidla. Výsledkem jsou šťastní fanoušci. Takže já třeba budu chtít dát svoje logo někam a oni mi řeknou, ne, to nemůžeš. Může to být třeba určeno mezinárodními pravidly florbalu. Vždycky existují nějaká pravidla. Je tam nějaká federace nebo mezinárodní federace. A je velice důležité, aby sponzoři znali ta pravidla a znali omezení ohledně toho týmu, se který sponzorujete. Já k tomu přistupuji trochu jinak. Nejdřív jsem řekla, proč bych to nemohl udělat. No, my totiž nejsme majitelé arény. No, tak přejmenujeme arénu, takže teď máme Unip arénu. Tady nemůžete, nebo mi řekli, tady nemůžete používat nálepky na podlaze. Tak k tomu jsem, na to jsem taky přišel, jak to udělat. Měl jsem štěstí, protože floorball je takový docela malý a nový sport, podobně jako Unip. Jsme na trhu 20 let, jsou tady univerzity, které existují stovky let.
Stejně tak jsou sporty jako fotbal nebo hokej, které už existují přes 100 let. Zatímco florbal vznikl asi před 25 lety. Takže florbal a unip jsou na tom podobně v tomhle ohledu. A já jsem z toho udělal takovou svoji osobní misi, abych objevoval ty možnosti spolu s nimi. A někdy byla odpověď, ne, nejde to a nevím proč, a tak si na to jsem řekl, dobře, tak to společně zjistíme, přijdeme na to. A tak jsem se postupně stal součástí florbalového ekosystému v České republice. Myslím, že tady není jediný tým, který by mě neznal, nebo který by neznal UNIP. My jsme do toho florbalu vstoupili na mnoha úrovních, abychom aktivovali partnerství. Když věnujeme nějaké finance do sportu, můžeme to sponzorství postupně expandovat, rozšiřovat. Proto je dobré, jak říkala Hana, vždycky mít nějaký rozpočet, nějaké peníze navíc v záloze a pořád hledat cesty, jak dělat věci jinak spolu s partnery. A na to je potřeba mít ty peníze. A pak je tu ještě druhá rovnice, také velice důležitá. A to je rovnice sponzorů. Jakožto sponzor, tak já musím mít na paměti taky spoustu aktérů. Jsou to studenti, zaměstnanci, VIP. A taky nechci naštvat žádné fanoušky toho sportu, ve kterém působím. A musím také myslet na značku. Když všechny tyhle aspekty zahrnu do toho partnerství a to vlastnictví, ten majetek, to je zase ta stránka toho sportu, tak tím získáme nové zákazníky. Takže důležité je, že tam je spousta aktérů a musíte vzít v úvahu úplně všechny, aby to sponzorství vzkvétalo. Není to opravdu jenom o logu. Musíte do toho zahrnout svoje zaměstnance, zákazníky, hráče, prostě úplně všechny aspekty do toho musíte zahrnout, aby jste získali co nejvyšší hodnotu, abyste zhodnotili to, co do toho vkládáte. A teď se dostávám ke Spartě. Máme tu dnes několik hráčů florbalového týmu Sparty. A to naše partnerství funguje velice dobře. Přejmenovali jsme arénu, je to teď UNIP Arena. Dnes je tu s námi Pepa Juha. Uvidíte ho na spoustě fotek, on u nás nedávno dostudoval a my ho takhle integrujeme vlastně jako hráče, jako studenta a je to vlastně jeden ze způsobů propagace. Na těch slidech také vidíte, že sponzorujeme český olympijský tým, jsme oficiálním vzdělávacím partnerem českého olympijského týmu. Pepa tam byl na stáži během svého studia a tím jsme vlastně propojili florbalový tým Sparty s olympijským týmem. Takže vidíte, že to jde mnohem dál, ta spolupráce je mnohem širší, než jenom umístění nějakého loga. Jde o to vytvořit ekosystém sponsoringu nebo partnerství v tomto případě a tím získáte velice dobré zhodnocení investice. Všichni chceme zhodnotit investici, ať už jste sportovní klub, tak samozřejmě potřebujete finance, ale chcete od toho partnera něco víc než jenom peníze. My poskytujeme stipendia, hodně stipendií našim přátelům ze Sparty. Máme také takový kariérní program pro olympijské sportovce,
has participated on a junior to higher level for a Czech team. Pro každého, kdo někdy byl v českém národním týmu, nemuselo to být přímo na olympiádě. Takže zahrnujeme všechny tyhle aspekty a díky tomu teď máme tohle úspěšné harmonické partnerství. Je tam tedy vzdělávání, finance, máme televizní spoty a naše investice se zhodnotila i ve spoustě dalších podob. Tak to je za mě asi všechno, ale určitě budu k dispozici pro vaše otázky, pokud byste se mě chtěli zeptat na duální kariéru, na možnosti nebo duální stipendia. Máme tam zastoupený hokej, fotbal, florbal. Nevím, jestli Martina je fanouškem Sparty, ale nemusíš na to odpovídat, Martino. Takže to je za mě asi všechno a děkuji za pozornost. Já také děkuji. A tím se vlastně dostáváme od pohledu těch sponzorů, těch dárců k dalšímu článku toho řetězce, kterým jsou prostředníci, tím spojující článek mezi sponzory a sportovci. A já bych tedy nyní poprosil Petra Hercíka, aby nám představil tu problematiku toho procesu z jeho perspektivy. Super, děkuju moc. Když jsme se rozhodovali vlastně v jakým postupu půjdeme, tak já jsem chtěl jít až po Hanze a Markovi, protože mi bylo jasné, že všichni uvidí to, co jsme tady teďka viděli, a to je ať už velice analytický přístup, až perfekcionalistický přístup k tomu přistupování k tomu sponzoringu věcí, k vybírání toho správného subjektu, té sportovní entity, kterou chcete, a práce s ní, ať už podání Hanky nebo podání Marka, plus do toho ta vlastně vášeň toho Marka pro ten sport, pro ten sportovní sponzoring, pro ty aktivace. A my jsme s Markem se viděli několikrát na různých akcích a jednáních a musím říct, že si budete mít chvilku, tak určitě doporučuji se s ním popovídat, protože jeho zážitky z toho, jak se neustále ptá why not, jsou jedinečný a myslím si, že je opravdu pravda, že ho zná celý český florbal, a pokud se někdy Unip rozhodne dostat se i do jiných sportovních odvětví, jak ho bude znát opravdu celý český sport, je to opravdu velice, velice zajímavé poslouchat. Každopádně tady přesně narážíme na to, že tyto přístupy, prostě ten perfekcionalismus, analýza, nejspíš pravděpodobně i velké týmy pracující na těchto sponzorových projektech ze strany ať už velkých korporací, anebo subjektů, kteří jsou vášnivě oddaní tomu sportu českému, naráží na ty sportovní entity. Ty sportovní entity, ať už jste prostě individuální sportovec, ať už jste tým, klub, liga, federace, pořadatel nějakého sportovního projektu, nebo promotér sportovní akce, tak narážíte na to, s jakým přístupem ty korporace přichází. A v tom českém prostředí ty sportovní entity nadále mají několik problémů s tím, jak přistupovat k tady tomuhle chování ze strany těch sponzorů v tomhle případě. A ty problémy jsou dost často postavené na personálních problémech, to znamená nedostatek lidí, kteří si této problematice věnují, řekněme, poloprofesionální přístup, nedostatečné vzdělání, nedostatečná kvalita těch lidí, a to bohužel teďka zní jako nějaká kritika těch sportovních entit, ale je to vlastně jako jenom realita. Je opravdu pár těch sportovních entit České republice, kteří mají tu možnost a dovolí si, a to jejich vedení vlastně dovolí být naprosto profesionální a zaměstnávat 5, 10, 15 lidí, a kteří se starají o marketing toho klubu, starají se o partnery, starají se o péče o ty partnery. A myslím si, že pár těch klubů je tady s náma v publiku, ale ty byste spočítali na prstech jedné ruky, možná bez pár prstů dokonce byste to zvládli. Jo, a jinak ten zbytek je opravdu postaven tak, že ten marketing je pořád na druhé koleji u velké části sportovních entit, a péče o partnery je vlastně něco, co
ta osoba zodpovědná za marketing ani neví, co má dělat. Jo? A přitom ta péče o ty partnery a vlastně to jít jim naproti s tím, co oni potřebují, co jsou jejich cíle, znát je, jaké jsou jejich potřeby, je vlastně nejzásadnější v tom. Je to možná zásadnější, než to, kolikrát je vidět vaše logo v nějakém onlineovém videu, ale je to o tom vlastně hledat společně ty cesty a jestli opravdu tohle je ten, co pro vás já mohu dělat a to, co vy ode mě očekáváte. A myslím si, že to oba dva, jak Marek, tak i Hanka ukázovali, že prostě tohle to oni vyžadují a jako ruku na srdce je tady spousta z vás, kteří jsou tady z klubů, i menších klubů, z menších sportů, tak ruku na srdce, jako přiznejme si, kolik lidí od vás má na starosti partnery, stará se o ně a má to třeba jako svůj full-time job, nebo prošlo si podobnou prácí, má s tím zkušenosti. My vlastně v rámci té profese, kterou my děláme a tam, kde se Sport Invest pohybuje, my se vlastně snažíme udržet ve sportovním prostředí a získat pro sportovní prostředí co nejvíc těch komerčních peněz ze strany těch partnerů. Základní myšlenka jako Sport Investu je to, že my jako firma si nevyděláváme, pokud si nevydělávají ty projekty, se kterými spolupracujeme. Ať už to sportovci, který zastupujeme, akce, kde jsme majitelem marketingových práv, ať už to akce, které pořádáme, nebo kterým jenom něco zprostředkováváme. To znamená, my opravdu potřebujeme těch peněz udržet co nejvíc u nás. A narážíme tedy na různé, řekněme, vrstvy těch sportovních entit a tak, jak oni se opravdu jakoby snaží pracovat a je s nimi jednoduchá dohoda a spolupráce. A nevěřili byste, kolik třeba například extraligových hokových klubů má opravdu jednoho člověka, který má na vizitce titul marketing a dělá všechno. Od tiskového mluvčího píše zprávy, pomalu i fotí na místě, řeší propagaci na utkání, řeší program během zápasu a jediné, co mu chybí, je, že by tam zametal ještě led během prostě komerčních přestávek. Ale opravdu je to člověk, který dělá úplně všechno, to znamená, zastupuje pozici jako PRisty, komunikačního ředitele, marketéra, správce sociálních sítí a ještě produkčního zápasu. A takovýhle člověk opravdu jako nestíhá se starat o prosby partnerů. A kolikrát tyto osoby, vy když kontaktujete jménem partnera, že něco potřebujete, tak je opravdu jako nestíhají, nemůžou stíhat. Prostě to nastavení v té sportovní entitě je prostě špatný a je to prostě jedno ze dvou věcí. Jedna věc je samozřejmě, že marketing je stále bohužel, tak jak Mark říkal, že by si přála, aby umřelo, dám ti peníze, vylep mi logo a už uvidíme se za rok, tak já bych si moc přál, aby se prostě přestal koukat na marketing jako čistou nákladovou položku v rámci fungování jako toho sportovní entity. Bohužel tak to je pořád na to nastavené a tím pádem samozřejmě ty investice do tohohle odvětví a do téhle oblasti toho klubu tady nejsou. A ať už prostě můžete tam mít sebevýkonnějšího člověka, tak pokud on nemá podporu, tak opravdu se pod náhrnem práce, kterou má normálně dělat 5, 6, 7, 8, 9 lidí, se prostě zhroutí a nedokáže fungovat tak, jak si ty stakeholderi přejí. A bohužel tím prvním, kdo to pozná, je vždycky ten partner. Protože pokud tady pak je vaším partnerem v tomhle takovémhle klubu, o kterém jsme se tady popovídali, který nebude jmenovaný a tak pokud je vaším partnerem Hanka s komerční bankou, tak jí to bude trvat tak měsíc, než bude úplně zoufalá a její tým bude úplně zoufalej s tím, že vlastně vůbec nevědí, co mají dělat dál. Neví, jak se mají pohnout a začínají ztrácet prostě z těch jejich 7 bodech, kde jsme viděli, tak zjišťují, že prostě najednou vy nesplňujete hodnoty, nesplňujete přístup, nechcete jít prostě aktivačně dopředu, nechcete jí pomáhat, budit ty emoce a tím pádem vyhodnocení bude špatné, nedostáhnete výsledku, pokazí se úplně všechno. A pak prostě to zamrzí ten klub ve výsledku, pokud ten partner odejde, ale zároveň to nechá hořkou pachuť i u té komerční banky, případně u těch lidí. A ono zase tolik těch lidí v tom českém marketingu tady není. Jo? Jako myslím si, že tohle byl veřejný event a spousta lidí se nás tady navzájem zná. A kdybychom to se potkali za 10 let, tak jsme akorát změnili profese. Já budu možná sedět někde v nějaké firmě, někdo bude sedět tady místo mě, někdo jiný. Předtím tady seděl za komerční banku, pak tady bude sedět za pivo, za auta. Vlastně točí se ty lidi pořád dokola. V momentě, kdy opravdu naštve ten subjekt, ale i ty lidi z toho marketingu,
tím, co jste dělali, tak prostě ta pachuť tam zůstává. A ta pachuť v rámci českého nebo sponzoringu v českém sportu tady prostě pořád jako někde je a někde pořád se vytváří a zbytečně prostě nejde se tomu naproti. A to je vlastně něco, co já už mnoho let se snažím jakoby v rámci Sportinvestu a zase město řešit, jako komunikovat na venek a pomáhat s tím, že je to vlastně jako jedno, jestli ten partner si vybere naše produkty, projekty, které my děláme, naše sportovce, Martinu, někoho jiného, prostě nějaký akce, který máme, anebo ne někam jinam. Pro mě je důležité, aby si vybral to, co mu vyhovuje, netlačil, to znamená na sílu, ne, to bude opravdu super, pojďme, zkusíme tu Martinu, to je paráda, to vůbec nevadí, že ti to jako nekoresponduje s tvojí cílovkou a s charakteristikou sportu a imidží značky, to je úplně jedno, prostě pojď do toho. Ono ve výsledku by se toho partnera možná přesvědčil, ale pak by v rámci vyhodnocení by to nedopadlo dobře a ten partner už by se pak o tom nechtěl bavit a možná by si řekl, ty individuální sportovci vůbec nefungují, do toho vůbec nejdem už nikdy. A tam jakoby v dlouhodobém hledisku trpím já, jako Sportinvest, trpí celý český sport a všichni ty ostatní individuální sportovci, takže je důležité, aby ten partner si zvolil dobře, aby mu někdo dobře poradil. A tam byl zase krásný případ Anky v tom, kdo jiný by mi měl poradit, jaký sportovec mi bude fungovat, než někdo, kdo se v tom sportu pohybuje. To znamená, je tady jako spousta reklamních agentur. My jsme třeba sportovní agentura, asi nejznámější, tady největší. Jsou tady různý dílčí agentury reklamní, kde mají nějakou sportovní podsekci. Vždycky je dobrý se prostě ptát odborníků, řešit tohleto s odborníkama. Jo, prostě je to o tom, přesně o čem Hanka mluvila s tím článkem, ten příklad, je to úplně stejný, jedna ku jedný. Pokud chcete, aby vám někdo doporučil, jaký produkt si máte zvolit, tak prostě si musíte zvolit někoho, kdo vám prostě poradí správně. A pokud to znamená, naším cílem je opravdu udržet co nejvíc těch peněz a hlavně, aby nezůstávala ta pachuť v tom, po tom českém sponsoringu. A to se při takto špatně vedených klubech, který jsem popisoval, prostě stane. A ten klub to teďka neřeší, řekne si, jo, tak mají na rok smlouvu, tak ať třeba jdou, teď je to jedno. Určitě jste prostě slyšeli podobnou větu v podobném vyznění xkrát od kohokoliv. Někdy i ten partner to řekne ze strany partnera, jo, tak my to prostě dotrpíme do konce té sezony a pak se prostě posuneme někam jinam. Jenom, že dost často jdou mimo sport. A ono zas si tady nebudeme malovat těch peněz do toho sportu v rámci toho sponsoringu není úplně tolik na to, kolik je tady jako těch subjektů zajímavých, na to těch sportovních entit. Popravdu jsme země malá, hodně šikovná, hodně šikovných sportovců, hodně šikovných klubů, hodně šikovných sportovních svazů, hodně zajímavých projektů pro veřejnost sportovních. A teďka ten partner, který opravdu myslí a chce jít tou cestou toho sportu, protože cítí to, že ten sport je to místo, to je, o čem mluvil Mark, je prostě to místo, kde vy dovolíte tomu partnerovi a nejste znechucený tou jeho reklamou, což je opak například to, když se díváte na svůj oblíbený seriál, že v televizi, tak to je prostě zase reklama, to je hrůza. Tak ten sport, toho sportu, jakhle ty věci nefungují, tak pokud tou cestou jdete, tak najednou máte před sebou ohromné pole toho, co si můžete vybrat. A teď jste prostě dítě v obchodě se sladkostmi a nevíte, po čem skočit. A tyhle ty všechny subjekty, které před sebou vidíte, jak se prostě perou o ten uzavřený budget na ten český sponsoring, který tady prostě je, a jestli to jsou 2 miliardy, 3 miliardy, 5 miliard, 1 miliarda, to vlastně jakoby se je hrozně těžce měřitelný. A prostě každý říká trošku jinou jako sumu, takže pojďme si říct, že se prostě to uzavřeme, jako že to je nějaký uzavřený balík a teď se to musí naporcovat, jak porcování medvěda prostě z poslanecký sněmovny. A kdo si vezme co? A teď prostě samozřejmě ty kluby, které mají pověst, nebo ty subjekty, entity, které mají pověst, že s nimi jednoduchá spolupráce, tak mají větší šanci pro to, aby si ten něco jakoby pro sebe, ze sebe dostali a měli ty našli jste nové sponzory a dlouhodobě si je udrželi. Jo, ale proto, aby vy jste si ty sponzory udrželi, tak opravdu je důležitý být vstřícný směrem k tomu a být opravdu tím partnerem, ne subjektem, kterým vy jste na začátku říkal příjemce toho daru. Není to příjemce daru, je to prostě partner. Partner, do kterého můj partner něco ten můj investiční partner do mě něco nainvestoval a já mu jdu prostě vstříc naproti s tím a zajímám se, co jsou vaše cíle, co potřebujete, s čím potřebujete pomoci. A postupně budovat prostě tu dlouhodobou spolupráci, i když na začátku vás to může vlastně jako stát něco navíc, s čím vy nepočítáte. A to je zase to, o čem tady byla řeč a má to vlastně jako úplně paralelu v tom
té sportovní entitě, pokud partner si musí ve svém rozpočtu vynahradit balík peněz na aktivaci, tak ten sportovní klub, ta sportovní entita, sportovec si musí prostě vynahradit balík peněz na to, že prostě musí se starat o toho partnera, že mu musí vycházet stříc, že nemůže neustále s něčím natahovat ruku, nemůže říkat, jo, my jsme přemýšleli, že bychom udělali nějaký gala večer, když nám dáte 50 tisíc navíc, tak tam budete vědět jako partner. Ne, prostě pokud já chci toho partnera dlouhodobě udržet, jdu mu napřed, tak prostě je to o tom, že řeknu, tohle to je věc, kterou my děláme navíc, chceme, abyste tam byli, prostě pojďte do toho s náma, pro vás to nic není, naopak pomůže to v dosažení těchto vašich cílů, které máte. A samozřejmě ono to zní jako krásná pohádka, nikdo není jako dokonalej, přijdou situace, kdy prostě od toho sponzora přijdete, můžete se chtít snažit, ale prostě stane se cokoliv, je to vlastně jako sport, ona to je krásná výmluva, kterou asi všichni, kdo jsme jako ze sportovní entity, tak prostě rádi používáme, je to sport, je to neopočítatelný. Ona to je pravda, prostě sport funguje po různu a jsou situace prostě, kdy hold se to úplně nepotká s tím, co ten váš partner si to přeje, ale já vždycky často říkám, že v tom sportu a sportovním sponsoringu vlastně funguje takový jako kruh, který je neustále dokola zacyklený a to je, vy jste prostě ten sportovní subjekt, ta entita, může to být sportovec, může to být klub, může to být cokoliv. A vy prostě máte nějaký, vy vykonáváte nějakou činnost. I na prvopočátku, pokud byste teďka založili nový hokejový klub, tak prostě dáte dohromady nějaký manšaft, začnete trénovat, začnete hrát první zápasy, začínáte vykonávat činnost a začínáte hrát. A to, ta vaše činnost prostě způsobuje nějaký, má nějaký efekt. A to je, že se o vás začne někdo zajímat, většinou z veřejnosti, jako první je ten krok. To znamená, přijou rodiče těch kluků, kteří tam za vás hrajou, přijou se podívat, řeknou to kamarádům a za 3, 4, 5, 6 dalších domácích utkání máte najednou tam 50, 60 lidí, je to prostě sranda, začínají si to všímat lidi. Pokud prostě ta vaše aktivita udělá dostatečný vlny, tak si to začínají všímat média, které jakoby znásobují ten váš dopad, ty vaší aktivity. A pak v ten moment vy najednou máte ten balík, toho, co vy děláte, to je ten váš produkt, prostě co děláte, jaký je váš zájem, jak se dokážete prezentovat ven na veřejnost, která nutně není váš jako stakeholder v tom vaší identitě, tak pak tady tohleto vy musíte propsat směrem těm partnerům. A opravdu takovouhle jako jednoduchou matematiku dokáží dělat i opravdu kluby, kde je to opravdu malej, druholigový tým, regionální prostě, který nevidí, nedává důležitost do marketingu toho klubu, ale jenom nastavit si to myšlení a nastavit si to prostě, jak to uchopit a dávat si dohromady, skládat si ten svůj balík těch věcí a zpovede k tomu, že prostě můžete vytvořit nějaký zájem u těch sponzorů. A pokud se vytvoří ten zájem u těch sponzorů, tak vy děláte přesně to, o čem tady prostě mluvil zase Mark, proto prostě jdu třetí, protože se krásně navazujeme úplně jak z filmu, ale je o tom, že ty peníze nebo ten příspěvek, ta pomoc ze strany toho vašeho partnera formou toho sponsoringu promítnete do toho, jak se zlepšuje ta vaše aktivita. A čím se asi víc zvyšuje ta vaše aktivita, tak zase zvedá se větší zájem médií, větší zájem partnerů. A pořád dokola se to takhle jede dokola, ale prostě podstatou je toho, že vy musíte neustále zlepšovat tu svoji aktivitu, sami sebe. A ta vaše aktivita nemusí být jenom o sportu. Jo, prostě pokud si tady řekneme, že nejlepší, řekněme, komerční oddělení na tyhle ty činnosti má fotbalová Sparta, tak ale nemá nejlepší sportovní výsledky, ale je to vlastně jedno. Protože prostě oni celkovou aktivitu toho klubu navyšují neustále tu hodnotu. I přesto, že prostě byste řekli, ten základní princip toho klubu vlastně nefunguje tak dobře, ale je to vlastně úplně jedno v tom případě. Pokud jsou ty partneři spokojení, pokud prostě ten klub jako celek vykonává tu aktivitu, který ty partneři očekávají, protože málo který partner vám dá peníze, jenom když jste mistr světa nebo mistr prostě vítěz ligy. Můžou být tací, ale to jsou spíš jakoby bonusové věci. Nikdo to tím nezohlední, nikdo to neudělá, protože to není ani pro toho partnera, by to nebyl obchodní cíl, proč on ten sponsoring má dělat. To je prostě maximálně osobní přání,
šéfa té firmy, ale jako nemá to nic dočinění potom s marketingem, pak už se mluví opravdu o jako dárcovství, o nějakém mecenášství, ale nebavíme se prostě o sponsoringu a o nějakých těch spolupracích. To znamená, pokud za mě jako, že jsme asi možná malinko delší, než jsme chtěli být, ale pokud já bych, Martina to prý taky vezme rychle. Rychlo bruslařka, že jo, no, to je hrozný. Ale pokud bych měl jako říct, co je za mě jako důležitý, je opravdu nebrat toho partnera, toho sponzora na jednoduše snažit se zjistit, co opravdu on potřebuje, snažit se přistupovat a vždycky si vzpomeňte na to, jak o sponzoringu tady mluvila Hanka, jak tady mluvil Mark. A snažte se představit, jak u vás v tom klubu na to by reagovaly ty zodpovědné osoby a jestli by byly schopné s nimi vést legitimní debatu a legitimně s nimi spolupracovat a vykonávat jako tu činnost, která je zapotřebí, abyste vy jako ta vaše entita dál rostly. Tak já opět poděkuji. A jak asi očekáváte, tak je na čase, abychom ten pomyslný kruh uzavřeli a konečně se dostali k pohledu toho posledního článku v tom sponzorském řetězci a tím je, já jsem napomenut, abych neřekl příjemce, tak já řeknu ten produkt toho marketingového snažení. Tak Martino, jaké je to být tím produktem? Povězte nám prostě cokoliv vás napadá v souvislosti s vašimi zkušenostmi z této role. Můžete začít třeba tím, jako kdy vám poprvé někdo jako zavolal, že by chtěl být vaším partnerem, myslím teda v tom sponzorském smyslu. A krásné, dobré dopoledne ještě doufám, protože koukám, že se to tady docela natahovalo. Já bych začala asi tím, že kdo mě vlastně první oslovil, tak byla moje agentura, za což jsem strašně moc ráda, protože mě samozřejmě usnadili spoustu práce a vlastně funguje to tak, že když se objeví nějaký sponzor, který by potenciálně mě chtěl sponzorovat, tak vlastně kontaktuje moji agenturu. A musím říct, že já jsem naprosto spokojená se vším, co dělají, protože musím říct, že funguje to tím způsobem, že mně přijde, že je to z mýho pohledu strašně jednoduchý. Protože oni se snaží skloubit vlastně mě, to, co já jsem, kým jsem, ten sponzor, který přijde, co já bych mohla udělat pro ně a co oni by mohli udělat pro mě. Což si myslím, že je co já můžu chtít nejvíc, protože určitě by byl nějaký nesmysl dělat, aby mi někdo dělal sponzora, nebo abych já pak vykonávala něco, čím já bych jim nemohla být nápomocná. Takže pro mě tohle je absolutně ideální stav, že pak třeba se s těma lidma dokonce i setkám, znám je, hodně lidí znám třeba osobně a vím, co od nich můžu očekávat. Takže pak věci typu a natáčení, focení probíhá prostě neuvěřitelným způsobem. Já se tam musím říct těším, když samozřejmě kolikrát vstávání třeba ve 4, ve 3 ráno, když se točí nějaký spot, tak není nic, co mám, musím říct, ráda, ale ve finále potom z toho jsou neuvěřitelné zážitky a věci, které mě naplňují a mě osobně to pak dává nějakou zpětnou vazbu. Ze své zkušenosti musím říct, že to, co já mám ráda, tak jsou takový ty osobní nějaký konference, kdy se mě lidi ptají a já odpovídám, že je to na bázi takových věcí, jako je, nechci říct úplně přátelství, ale že ten osobní kontakt je pro mě prakticky to nejvíc, co vlastně tomu sponzorovi můžu dát a já jsem za to hrozně ráda. Potom musím říct, že jednoho sponzora mám od roku asi 2007,
který, co už pro mě je to prostě jako rodina. Já ty lidi znám, potkáváme několikrát v roce a jsem za to hrozně moc ráda, protože opravdu, když člověk naváže s nějakým sponzorem nějakou tu vazbu a opravdu ten jejich společný cíl se jim podaří nějakým způsobem naplnit, tak opravdu, když si to vezmete, že mám sponzora, který je se mnou 16 let, tak to už není jenom o sponzorství, ale opravdu je to něco víc. To je mimo jiný teda Egon pojišťovna, která pak následně byla v České republice koupena NN pojišťovnou. A tam musím potvrdit, že opravdu Martiny přístup tady ke všem těm partnerům je prostě suprovej. Je samozřejmě problém jako s časem, protože prostě Martiny sportce musí dělat v zahraničí, a takže je hodně času venku. Ale například ten Egon a teď už je NM pojišťovna, opravdu tam se vyměnilo tolik lidí ve vedení, celý marketing, jednatelé, prostě předsedové představenstva. A teďka dojde k další změně předsedy představenstva, prostě u NM pojišťovny, ale všechno je v bezpečí, nemusí se bát. Kde opravdu neustále, prostě my jsme potkávali nové a nové další lidi, seznamovali se, Martina se seznamovalo a těch pár lidí, kteří tam prostě napříč těma změnama opravdu od toho těch 16 let zůstali, tak jsou tam jako protkaný, ale neustále musíte vlastně potkávat nové a nové a zjišťovat nové a nové potřeby, nové a nové strategie. Opravdu vemte si, kolikrát se za 16 let změní strategie té jedné značky. Ten neuvěřitelný číslo, kolikrát se otočí a vždycky vlastně se najde cesta, jak my jim můžeme prostě pomoct k tomu, že ta Martina je nějaká věc, kterou prostě oni chtějí a potřebují. A prostě je to jedno, jestli prostě se dva roky jede je Martina a osobní trénink s ní nebo osobní účastí, dělají se různé mini sportovní akce, nebo se prostě pak dva roky používá Martina v televizní kampani nebo v online kampani, na sociálních sítích, v outdooru. Vždycky se vymyslí nějaká drobnůstka prostě nebo nějaká věc a jiný zaměření a vždycky tu Martinu prostě jakoby na tohle to použijí a využijí, protože prostě jsme s nimi v tom kontaktu. Jo, jsme pravidelně s nimi diskutujeme, fakt se s nimi známe, prostě objíždějí kolikrát ty závody Martiny a je to pořád na profesionální úrovni, prostě není to jako dohoda u piva po pár skleničkách, ale prostě snažíme se opravdu jako splnit jim ty jejich cíle vlastně a to, co jako Hanka hledala v rámci těch svých 7 bodů. No. Já bych si dovolil ještě navázat v kontextu toho, co jsme slyšeli, zejména od Marka jsme slyšeli ten kontrast mezi tím modelem, tady jsou peníze a přišej si logo na vestu a tím to končí a jakýmsi komplexnějším partnerstvím. Vnímáte ten, když se ohlednete za svou kariérou a za všemi sponzory, ať už potenciálními nebo těmi skutečnými, který s nimiž jste spolupracovali, vnímáte ten rozdíl takhle ostře mezi těma dvěma modely? Díky. A tak je pravda, že není sponzor jako sponzor, ať už jsme tady zmínili NN, potažmo dříve Egon, tak samozřejmě tady byly sponzory, kteří fungovali na této bázi, což mě nějakým způsobem úplně jako nevyhovuje a opravdu, když už se máme nějakým způsobem propojit, tak ať je to pořádně. A musím teď říct třeba věc, že třeba ten sponzorik funguje jak bych to řekla, my jsme lidi a i třeba sportovci i v tom sponsoringu pak, když propagují nějakou značku, jsou schopni udělat nějakou chybu, nějakou botu. A to mně se třeba stalo, jednou, že jsem řekla, že mám střevní chřipku a okamžitě ode mě jeden sponsor třeba odstoupil. Bohužel. Hádejte. Prostě to jsou věci, které si člověk nevybírá. A naopak pak tady byla druhá věc, která se mi povedla a byli jsme na mistrovství světa, kde já jsem si třeba myslela, že už žádnou medaili nezískám. Bylo špatný počasí, byla jsem se rozklusávat a měla jsem na sobě samozřejmě Under Armour boty, ale bohužel než jsem se rozklusala ve sněhu, tak jsem šla potom do haly
a měla jsem úplně promočený boty, takže jsem si musela půjčit botasky od někoho jiného. Bohužel to nebyla značka, kterou jsem měla propagovat. Podařilo se mi po 10. vyhrát pětku na mistrovství světa, že vyskakovala jsem úžasná fotka na všechny různý plakáty, billboardy a tak dále, ale já měla bohužel na těch nohách jinou značku. Samozřejmě nějaká výtka k tomu byla, ale mně se hrozně líbilo, jak se k tomu Under Armour postavil, protože mi asi za, řeknu, do týdne mi přišlo dalších 10 párů nových bot, takže opravdu to funguje tak, že není sponzor jako sponzor a já jsem hrozně ráda, že tyhle lidi, kteří opravdu za mnou stojí a podporují mě, i když opravdu kolikrát se mi něco nepovede, tak to je pro toho sportovce prostě úplně úžasná psychická spruha, že opravdu takovýhle lidi má za sebou. To je zajímavé slyšet, že ti různí sponzoři k těmto situacím přistoupí odlišně. Ten sponzor, jehož jméno nebudeme tady jmenovat, ale všichni víme, o koho jde, tak jak vám to zdůvodnili? Oni vám řekli, tak bylo evidentní, že to bylo v důsledku toho vašeho prohlášení a bylo to jako ve zlým, nebo jako říkali, jako pochopte, že to nemůžeme dělat, nebo jak tohle to proběhlo? Tak upřímně řečeno to já vlastně nevím, protože ke mně se dostala akorát ta informace, že spolupráce byla rozvázaná. To je asi úloha tady jako té agentury nebo manažera toho sportovce, že se ho snažíme jako ušetřit od množství těch informací a jsou jako důležitý fakta, který potřebuje vědět a pak jsou věci, které nepotřebuje vědět. Každopádně to bylo před mým časem, takže já vlastně vůbec nevím. Takže neselhali jste vy, že jste neinstruovali Martinu, že nesmí mít střední chřipku? Tak samozřejmě to přání, jako nesmíš to zdravá, nezranit se tady vždycky, ale to je prostě věc, kterou Martina nikdy neposlouchá, takže to je... A má si klidně střední chřipku? So I'm gonna try and jump in here and I'm not gonna excuse the sponsor, because I think that's pretty terrible behavior. Já nebudu samozřejmě omlouvat toho sponzora, protože to chování je nepřijatelné, ale pokud jde o důvody, tak tady musím navázat na to, co řekl Petr. Někdy se prostě stane, že sponzor udělá špatnou zkušenost se sportovcem nebo sportovním klubem, se sportovním týmem, tak ve chvíli, kdy zaslechnou něco o střevní chřipce, tak se jim vybaví ty nešťastné vzpomínky třeba z minula, vybaví se jim ta neblahá zkušenost a v tu chvíli se prostě může stát, že ten sponzor už toho má prostě dost. A vychází to z těch předchozích zkušeností. My když jsme začali spolupracovat se Spartou, tak jsme jim dali naše logo, dali jsme jim peníze a pak, když jsem jim volal, co ještě potřebují, tak oni se tvářili, co po nás ještě jako chcete, tak dali jste nám peníze, my jsme si dali ty vaše loga, co ještě tak jako můžete chtít. Ale naštěstí oni byli velmi vnímaví a pochopili, že chceme vybudovat mnohem hlubší vztah. V jiných případech třeba ty naše vztahy tak dlouho netrvaly, protože tam prostě tahle empatie nebyla. A tak někdy prostě jdete od toho, protože nechcete finančně vykrvácet pro nic. Je to tak, jak říkal Petr. My spolu hovoříme, my velice, jak říkal Petr, ta marketingová komunita v České republice je velmi malá, velmi omezená a pokud má někdo pověst, že se s ním nespolupracuje dobře, tak jemu prostě peníze nedáme. My chceme spolupracovat s partnerem, který chce společně růst, který chce společně prozkoumávat nové možnosti. A to platí jak pro kluby, tak i pro sponzory. Takže já nechci v žádném případě omlouvat toho vašeho sponzora, ale možná tak trošičku chápu, proč od toho dali ruce pryč. A proto jsme vlastně zahájili také na Unipu studijní program, který se týká sportovního marketingu, protože jsme si uvědomili, že ve spoustě sportovních klubů práci na marketingových pozicích zastávají bývalí hráči. A to, že jste ten sport hráli, nutně neznamená, že máte ty správné předpoklady, jak vést marketing.
musíte mít určité marketingové znalosti. Prostě to není tak, že rovnou z hřiště skočíte za stůl a z kanceláře šéfujete marketing. Já také neumím hrát žádný sport, ale myslím, jsem dobrý pomalu, marketér. Nebo tak nějak přirozeně přešli do té části, kde je prostor na otázky a my bychom rádi věnovali co nejvíce času otázkám z publika, pokud jsou, tak já bych jenom, než se objeví, tak bych vás poprosil, abyste mi tu skutečnost, že otázku máte nějak naznačili, nejlépe zvednutím ruky a my zařídíme, aby k vám dorazil mikrofon, aby vás všichni dobře slyšeli. A zároveň jsem chtěl říct, pokud to nepovažuje, že to je vysloveně zatajné, tak se klidně můžete představit, za koho tady jste, případně, že jste třeba z nějakého klubu nebo agentury. Jsou nějaké dotazy? Pán Juha? Dobrý den, tak to je takový trapný, byl jsem tam na té obrazovce před chvilkou, co se týče toho Unipu, ale chtěl bych se zeptat rovnou na Martinu, takhle přímo. Já se na to koukám z toho polu do toho sportovce a chtěl bych se zeptat, jestli byl moment, kdy nějaký konkrétní sponsorship, jako nějaká konkrétní spolupráce vyloženě zasahovala do vašeho výkonu. Jestli bylo jako něco, kdy vlastně byla chvíle, kdy ta vaše agentura vás nebyla schopná ochránit od nějakých těch informací, které se k vám dostaly. A jestli bylo něco, když jste nastavila prostě na dráhu a řekla jste si, tyjo, teďko musím tohleto, jestli bylo něco, co vás takhle ovlivňovalo. Dobrá otázka. Díky. Teďka, když jste položil tuhleto otázku, tak já musím říct, že si úplně nevybavu, že by nějaký takovýhle sponzor byl, protože všechny tyhle ty věci, které já musím udělat, se samozřejmě většinou, když to není samozřejmě nazbyt, tak to zasahuje do sezóny, ale většinou je to vlastně v momentě, kdy já tu sezónu nemám, jsem v přípravě a vlastně protože dávám nějaký svůj plán, nějaký kalendář závodu a soustředění, takže potom vlastně v tu dobu, kdy nejsem na soustředění a jsem v České republice, tak tam vlastně do těch okýnek, do těch mých v uvozovkách volných dní se vlastně plánujou všechny sponzorské povinnosti a tak dále, takže z toho já jsem naštěstí uchráněná maximálně, takže se potom v sezóně můžu věnovat tomu, co je pro mě důležitý. Díky. Já si pamatuju, opravdu je to o tom, jak ten sport je nevyspětatelný. My jsme takhle třeba rozplánovala se před olympiádou v Koreji natáčení televizní reklamy a vlastně pro Pilsner Urquell. A ten vizuál tam byl ukázaný a to se dělalo snad na dvakrát, na třikrát. A postupně se jakoby dotáčely různý věci, něco bylo ve studiu, něco se mělo točit živě prostě na dráze v rychlobruslení. A zase rozplánoval jsem to do těch oken, tak aby to jakoby bylo v pohodě a nezapadalo to, nenarušilo to Martině tu sezónu, jenomže udělala se první část, co dělala v Praze někde ve studiu, jestli si pamatuju dobře, a pak vlastně se mělo vyjet do Itálie, do Colalba měl přijet jakoby produkční štáb Pilsneru za Martinou, jenomže Martina se mezi tím zranila. Zase, to zase neposlouchala ty příkazy. A měla problémy ze zády a bylo to jakoby špatný. A teďka vlastně tam jako my jsme měli půlku reklamy natočenou, že? A teďka co se by dělá s tou druhou půlkou, takže se to prostě oddalovalo, co nejdál to šlo. A pak snad i ta produkce prostě to osekala na úplně nutný minimum toho, co se muselo natočit. Nechtěli jsme prostě vůči jako Pilsneru to samozřejmě nějakým způsobem jako jim říct, ale to prostě úplně nejde natvrdo, ale fakt se zkoušel dělat maximum pro to, aby to šlo. Pochopili všechno díky jako dlouhodobé spolupráci. Tak jsme si mohli věci říkat otevřeně, ale bylo to jakoby složitý opravdu jako to tam naplánovat a vy jste na té tenké hraně toho říct. Prostě musíš, Martěs, to prostě musíš udělat, anebo říct partnerovi, sorry kámo, nejde to. Jako. A teďka prostě hledáte tu cestu, jak vlastně z dlouhodobého hlediska, co zvolit a co nezvolit. Takže já jsem rád, že se to natočilo, že Martina vyhrála medaily, odjela, nezranila se přitom, nezmrzla, nenastydla a vlastně to jako se stalo, ale je to přesně ta ukázka toho, jak ten sport je nevyspytatelný i přesto, že se snažíte plánovat sebe víc, tak vám do toho něco jako hodí ty vedle a teď to byl jakoby nějaký moment, kdy my jsme mohli začít jakoby totální válku s prazdrojem a nebo prostě najít tu cestu, aby jsme se tam měli rádi do budoucna. No. Děkuji. Nějaké další dotazy?
Dobrý den. Já se jmenuji Kocourek Šimon a dělám fitness trenéra, jak mě to zajímá z té role toho sportovce. A chci se zeptat, jako sportovec, který začíná, ještě nemá velký jméno, nemá, prostě není to ten velký produkt, tak kde by jakoby měl začít? Tak. Já se té odpovědi nezhostím, jenom jsem vás je pochválit, že to je dobrá otázka, která mě rovněž napadla, nebo jsme se tomu celému problému věnovali možná příliš z pohledu těch jako hvězd už. Já si můžu, já začnu jenom a pak si myslím, že jsem si říkal, že by to mohla vzít Hanka, ale za mě je to o tom vlastně si dát dohromady jakoby ten svůj produkt. Teďka jste prostě tady slyšel, že existuje něco jako produkt a jsem to já jako sportovec, ale jsou to ty věci, které kolem já mě dělám a ty aktivity, které mám a jaký možnosti mám. A dát to do nějakého hezkého balíčku prostě a začít si říkat, dobře, můžu se někde zlepšit, co můžu zlepšit teďka hnedka, na co potřebuju pomoc, jakou pomoc potřebuju, co hledám a být jako realista. Jo, něco jiného je prostě říct, myslím si, že jsem výborný teďka, nevím, v běhání a možná ta komerčka by mohla dávat tak mega, co, to by bylo dobrý, by se mi líbilo, by se líbilo všem, ale samozřejmě je otázka, jako být realista a říct, v čem mi to pomůže, jak mi to pomůže a nastínit, dát to do toho balíčku, toho, co ten partner pro mě může udělat, prostě jak mě to pomůže, protože pokud je začínající sportovec, tak ze začátku ty partneři můžou působit i jakoby jako služební partneři, ty, kteří vám pomáhají s těma službama, pomáhají vám jak dál. Jo. A pak prostě, když si vytvoříte nějaký jasný přehled o tom, kdo jste a co můžete nabídnout a co hledáte, tak pak prostě musíte vyrazit. A teďka si myslím, že je dobrá otázka na Hanku, co by takovýhle začínající sportovec měl udělat pro to, abyste ho poslechli. Je to výborná otázka, já jsem nad tím teďka mohla hluboce přemýšlet, takže děkuju za ten čas, aspoň dodatečný. Jak vybudovat značku? Ono to je blíž takovým jako osobním marketingům, než jako marketingu značek, přece jenom jako i ten rozpočet je asi trošku jiný. Já jsem si rychle našla nějakou analogii, protože každý z nás, a to byla možná ta analogie, jako si buduje nějakou svou osobní značku. No? A teď ta značka, každý, kdo jako má vůbec přemýšlí nad tím, že by to měl dělat, tak by se měl zamyslet nad tím, co je to, co chce ukázat té veřejnosti, jako že je ta značka, co jsou ty atributy, já jsem tady zmiňovala, ale co jsou ty věci, které jako chci o sobě dávat světu najevo. Jo? A teď typicky, teda možná to by byl ten návrh přes ty sociální sítě, protože zrovna v tom sportovním marketingu ten word of mouth, to slovo, to sdílení, ty zkušenosti, jo, a taky to tady jako hodněkrát padlo, je jako hrozně silný. Tak mít promyšlený produkt, to rozhodně souhlasím, mít ho promyšlený tak, aby byl nějakým způsobem výrazný, aby vystupoval z řady, aby to nebyl další fitness trenér, který známe všichni, jsem si jistá tady jako hromady. Jo, a určitě. Tak co je to, co bude jako trochu jiné? Když budu hledat toho partnera, co je to, co přinesu teda na ten stůl? Je to nějaká, dívám se na to jako na investici do budoucna, že to je nějaký mezikrok mezi tím, než se stanu slavnější a jsem ochoten do toho třeba investovat i trochu jako víc a možná to brát fakt jako investici, než jako zatím už vydělávání peněz, když to tak řeknu. To být jako odlišný, a teď jako ono se v tom marketingu teďka hodně jako dívá na ty slova, jako být odlišný a být distinktivní, jo. Tak odlišný, to myslím, že byly takový ty teorie, které propagoval Lewitt a to bylo, že vlastně ten marketér by měl přemýšlet nad svým produktem tak, aby ho udělal jako odlišný, jiný, a což se časem ukázalo, že je vlastně jako nemožný. Jo? Jako když prostě mám telefon, tak ten telefon prostě furt bude telefon. Jako můžu ho jinak zaoblít, můžu mu dát jako jiný nějaký možná i funkčnosti, ale furt jako to je telefon a nejspíš to nebude nějaký něco úplně jiného. Takže teď ty teorie prokázaly, že ta odlišnost není ten driver té hodnoty značky, ale to spíš ta výraznost. To, že rovnou jako budu vědět, je to tenhle ten člověk, je to tenhle ten produkt a nějakým způsobem bude vyčnívat, jo, z té, dejme tomu, všetě těch ostatních. Že mít promyšlený produkt, mít promyšlenou ten svůj i cíl, tu metu, za kterou teda jdu, a pak si tam nastavit jednotlivý kroky a asi bych šla teda v tomhle případě přes asi sociální sítě, teda přes nějaký komunity, v kterých můžu být, najít si vlastně tu správnou cestu, možná využít fitness centra nebo někoho dalšího, kdo mě může pomoct se posunout na té trajektorii. To si myslím, že by byly asi takový jako za mě první kroky. No. A jestli můžu, za kým by takový jako člověk, který nemá to jméno a už se vytvořím teda nějaký jakoby produkt, za kým bych měl jít, protože přece jenom jako představím se, že
agentura nějaká, jak stojí nějaký finance, jakoby mě, a nemám třeba nějakou finanční podporu od rodiny nebo od někoho jiného. A potom zase jako velká firma, jako komerční banka, nebo někdo tak třeba nechce investovat do někoho, kdo ještě jakoby není ta hvězda, nebo není jakoby... V tomhletom specifickém případě bych přemýšlela na úrovni klubu, svazu, jako obecně fitness center, jo, protože tam už budou nějaká jména, nebo jméno toho klubu nebo toho i fitness centra, o který je možný se nějak opřít, anebo i dokonce ty osobnosti, které trénuje, pokud by to mělo být individuální, jo, tak to můžou být nějaký lidi, kteří zase už jsou někde známí a můžou zpropagovat jako na svým perimetru ty moje služby, jo, takže opřít se o nějakou jinou entitu si myslím, že by mohlo být užitečný. Děkuju. Agentura vás nikdy nic nestojí, jo? Agentura vydělává jenom, když vydělává partner, takže, ale jako souhlas, že prostě jako neexistuje podle mě agentura na to, co vy přesně hledáte, ale prostě je dobrý využívat tady těch berliček, který prostě můžou být třeba ty fitness kluby, jako jo? V momentě, kdy oni opravdu všichni se snaží dostat do podvědomí a jako je tady konkurence mezi fitness klubama, tak oni jsou i mediálně aktivní a může se stát, že prostě najednou se v nějaký moment se objevíte ve snídani znovu, jak přecvičujete v rámci nějakého okénka o zdravém životním stylu, který prostě sponzorujete ten váš zaměstnavatel, jo? A už jakoby se začínáte valit jako tou cestou toho, že vás teda někdo možná pozná na ulici. A... Takže prostě zatím špatný produkt, ale nevzdávejte to. Dobrý, děkuju. Další otázka. Tamhle a potom máme další. Hezký den, Petr Jonák, Saska. Můj dotaz se taky trošku odklání od té podpory šampionů olympioniků. A v poslední dekádě hodně firem se zaměřilo na podporu masových sportů v outdooru, jako i to běhy a cyklistika a lyže a podobně. I s nějakou asi logikou pojďme blíž za našimi zákazníky jako napříč zemí. Vidíte nějaký podobný nastupující trend v tom masovém sportu, amatérském sportu? A ještě doplňkový dotaz, jak tohle tady tu oblast mění sociální sítě nebo vytváření komunit, jak se tady vlastně i hezky zmínila. Děkuju. Tak teď koukám na Petra taky, jestli zaznamenal trend. Co to hrajete? Já jsem právě zkoušel. Co to? Tak my vlastně, že jo, jsme, naše sesterská společnost Petr Czech Sport je, organizuje závody kolo pro život, na kolo, stopa pro život, na běžky, etapu Tour de France, prostě na silniční cyklistiku. Dělali jsme nějaké dílčí věci v běhání, známe prostě spoustu známých běžeckých produktů. Takže ta snaha vždycky jako je samozřejmě být napřed v tom a hledat a být ten první seriál, který tady je. To si myslím, že pak jako to navázení na tu zkušenosti s Ranturou a takhle. Být opravdu ten první seriál, který vy to sem přinesete a bylo tady spousta různých věcí, nebo tady ještě jsou i produkty, které jsou vlastně jiný než tyhle, co jsme zmiňovali. Jsou tady různý inlineový závody pro veřejnost, jsou tady ty Spartan racey, ty překážkové běhy a podobné věci. Ono pak už to začíná být hrozně složitý pro ty lidi a pro tu masovost. Jo. Ta krása toho běhu i toho horského kola, pokud vy ten produkt máte dobře nastavený, což kolo pro život je výborně nastavený, že to opravdu může každý. Musím trošku to promovat tady. Ale je opravdu v tom, že vám vlastně nepotřebujete nic moc složitýho. Jo. Takže klidně pochválím jako i projekt, který nejsem našel, jako například Běhej lesy, prostě kdy jenom běháte prostě v lese, to je jako totálně triviální nápad, který je prostě výborně jakoby postavený a prostě to funguje, jako ježišmarja, prostě místo toho, kdy ostatní seriály běhají prostě po městech, po kostkách, tak prostě tady běhají někde jinde. Proč ne? Prostě tam, kde byly závody na kolech, kde se prostě jako závodilo ve velkých, museli jste najít hodně kilometrů, složitý tratě, museli jste už mít opravdu profesionální oblečení, tak pak najednou vy, když přijdete na kolo pro život, tak opravdu jako můžete jet 10 kilometrů na kole a to můžete jet na kole z Decathlonu, v teniskách, prostě v kalhotách po mamce půjčený a můžete to zajet a mít celý krásný pocit a vaše dítě může jet na kole 200-metrový závod na kole prostě ve 4 letech a bude mít z toho největší zážitek, jo, takže jako za mě, cokoliv to bude, jestli to něco bude, já si nemyslím úplně, že to něco bude,
tak to prostě musí mít jakoby ten faktor té jednoduchosti a ten threshold pro ten vstup musí být hrozně nízký. Jo. Takže já bych se dál držel prostě běhání, držel bych se toho kola, držel bych se běžek, i když to už je taky relativně složitý a taky taky ten, tam už je ten threshold něco vyšší zase, protože prostě ta zima je jako celkově logisticky složitá na to se někam dopravit, někam přejet, něco udělat. Takže držel bych se tohodle a spíš prostě hledat zajímavé možnosti, jak opravdu to zpřístupnit úplně všem. Tak děkuju. Já myslím, že a teď to berte jako můj jako osobní názor. Já u těchto těch sportů, těch lidových, který vlastně jsou zážitkového charakteru, jako produkt je to zážitkový, to znamená, já ho jako jdu vykonávat. Tam není až tak velká jako kulisa diváků, už vůbec ne nějaká medializace zatím. Tak mně osobně to přijde jako dobrý produkt pro značky, který mají jako přímý vliv na konzumaci. A teďka sportovní značky, obuvy, oblečení, ponožek, výživy a tak dále, které rovnou jako vlastně instantně můžou generovat nějaký k tomu prodeje. U nás jako bankovního subjektu je to asi velký části potom altruismus takovýhle projekt jako podporovat. Samozřejmě záleželo by na tom potom, jak to dál aktivovat, ale asi typičtějším jako příkladem sponzoringu, který my budeme hledat, je i ten, který má za sebou nejenom ty aktivní sportovce, ale i tu fanouškovskou základnu, respektive ty miliony lidí, kteří k tomu mají nějakou jako pozitivní emoci a sledují to v televizi. Takže to bude asi jako přirozenější pro nás odvětví. Ale kdybych měla zmínit jeden možná nějaký trend, který my už se mu jako věnujeme taky nějakou dobu, nejsme rozhodně sami, tak to budou e-sporty. Jo, je to pořád, jako je to sport, není to sport, je to sport, jo, já jsem, musím říct, že jsem absolvovala několik jako návštěv profesionálních týmů e-sportových a to jsou fakt jako dobře fitness vybavení hráči, žádný jako 100-kiloví ajťáci ve sklepě zavřený, který si jako možná někdo ještě pořád představuje, tak vůbec ne. Fyzická i psychologická příprava na místě, takže e-sport za mě je podceňovaný ještě pořád, bych řekla, a sponzory ne tolik obsazený a určitě ne v České republice. A když jsme tady mluvili, a Mark to tady zmiňoval, ten permissive marketing, takže ten marketing, který jako, kde fanoušek dovoluje té značce, aby ho oslovovala a je za to vlastně trošku rád, protože ten partner v tu chvíli podporuje něco, pro co oni mají vášeň, tak tady to platí asi na 1000%. Já jsem v životě nezažila, to vám můžu říct, já už jsem v tom marketingu nějaký čas. A mimochodem jenom, to mě zaujalo na začátek, malá odbočka, když jsme tady mluvili o tom basketbalu, tak já jsem si pak zjistila, že já, když jsem končila tím basketem, jo, po těch letech, které tady byly zmíněny, tak Martina začínala, jo, tak jenom jsme si to tak jako srovnali časově. Takže marketingu jsem jako relativně dlouho a tohle byl, loni se stal první moment, kdy jako fanoušci spontánně sami na Twitchi děkovali komerční bance specificky, že sponzoruje jejich jako oblíbenou League of Legends hru, sponzoruje turnaj a tak dále. Dostali jsme pogrs, což e-sportoví hráči asi jako budou vědět, co to znamená. To je jako nejvyšší podsta, kterou může dát hráč tomu jinému subjektu a v tomhle případě to byla ta komerční banka. Takže to bylo jako... Po co? Pogrs. Je to... Píše se to POGG. No, tak já jsem se to taky naučila, ale... Já se to taky naučím teď. Už to umím, no. Ale je to jako ta největší podsta, kterou jako si hráči třeba mezi sebou vyjadřují respekt, jo, tu úctu a ten opravdu vděk. Jako takže e-sporty asi bych viděla jako jeden z těch možná oblastí, kde budeme vidět větší nárůst i sponzoringových partnerů, možná i aktivit, které se okolo toho budou dít a stane se z toho víc jako profesionalizovaný odvětví. Děkuji. Tam je další otázka. Dobrý den. Jmenuji se Josef Vacel a jsem přes 20 let externím kantorem na Unipu. Mám stručný dotaz. Jakou roli ve vaší činnosti vlastně hraje etická stránka? Už se vám někdy stalo, že jste prostě si řekli tak s tímhle partnerem ne, protože má takovou a takovou pověst, nehodí se nám a tak dále. Měli jste tu sílu? Děkuju.
Tak já si vezmu tentokrát poprvé slova. My jsme to s Petrem totiž probírali ráno u snídaně, takže děkuji za ten dotaz a my jsme připraveni oba dva. Vara je to velkou roli. Já jsem tady zmiňovala to REVE, to, že ten sport musí, nebo ten produkt sportovní musí mít nějaké hodnoty, které budou kompatibilní s těmi našimi. A třeba v případě opravdu velkých korporací, a to není jenom Komerční banka, ale všechny velké, zejména nadnárodní společnosti, tak ty pravidla toho, co je udržitelné, co je etické a tak dále, mají vysoké. Ty standardy jsou hodně vysoké. A když vybíráme toho správného partnera, tak tohle je jeden jako z klíčových parametrů, který vstoupí do toho rozhodnutí, jestli ten sport vůbec jako budeme chtít nebo nebudeme. A teďka jako asi budu, vy to na mě neřeknete, jo, velmi explicitně, ale při tom rozhodování o tom, jako který sport bude ten, kterému se jako i Komerční banka bude věnovat, tak byl tam ten faktor třeba i jako kvality toho prostředí, množství korupce, které je s tím spojené, nebo nějaký negativní publicity. Jo, to jsou věci, když se podíváte na špičku těch sportů, které jsou nejsledovanější v České republice, tak tohle vám dá rovnou nějaký trošku jako směřování, bohužel, ale i když mi to partneři můžou jako tisíckrát vysvětlit a můžou říct, že ta snaha tam je a tak dále, tak ta veřejnost má něco v hlavách a jako je to braný v potaz velmi silně. So sorry, just to continue one quick sentence on what Hannah's saying. Možná k tomu dodám ještě jednu krátkou větu k tomu, co řekla Hannah. Dokonce i když se UNIP pustil do sponzorování sportu, tak moje první otázka, když jsme jednali se Spartou, tak moje otázka byla, jakou má Sparta reputaci. Je to spojené s týmy Sparty v jiných sportech, nebo je to něco jiného? Pro nás bylo vlastně důležité, aby náš partner měl čistý štít. A i teď v českém florbalu, když zachytím něco, co se mi nezdá, tak okamžitě zvedám telefon, okamžitě se ujišťuju, že máme stejné chápání etických hodnot se našimi partnery. Takže etická část je opravdu klíčová pro sponzorování sportu, pro sponzoring ve sportu, protože kamkoliv dáváme peníze a federace, tým nebo sportovec nemá dobrou etickou pověst, tak to rázem vrhá stín i na nás. Myslím, že to byla otázka pro Martinu. Mě to už předtím napadlo, jestli se někdy stalo, že třeba byl potenciální partner, který i prošel tím sítem od agentury a vy jste prostě řekl, tak to teda ne, to už je jako moc. Tak to je asi to, co jsme se bavili ze začátku. A ta agentura je tak silná, že takové věci se ke mně asi nedostanou, že opravdu ke mně pouštějí věci, které mají pro mě, pro nás i pro toho sponzora smysl, což za to musím znova a znova poděkovat, že opravdu nemusím řešit věci, které vlastně řeší oni za mě. Jako měl by to být o té důvěryhodnosti, to znamená ten, jako ten vy se musíte prostě jakoby opravdu s tím partnerem věřit mu, a že opravdu to, co dělá, vy byste vlastně udělali taky. Jo, tak to je jednoduchý. A já musím říct, že si se jako to může nahlížit, že jsme jakoby agenturní prodejní ty a tamto, ale vlastně jakoby za nás to taky jako samozřejmě vy musíte to mít jako přemýšlet nad tím etičnem a jestli to dává smysl a jako tady stávají se opravdu situace, které jsou až absurdní. Jako před 3-4 lety se prostě nás tam jako natvrdo volala mi někdo z Číny, že potřebuje sehnat jako evropský reprezentační tým v jednom sportu, aby přijel si zahrát do Severní Koreje jako proti jejich reprezentaci prostě a že jim za to nasypou, jako kolik si budou přát, jo, což by byl prostě sen pro spoustu těch reprezentací a to bylo z menšího sportu, jo, takže pro ně by to byl úplný boost prostě finanční, ale prostě museli by jako si přijet zahrát prostě do Severní Koreje proti nároďáku, možná se vrátit, možná se nevrátit, to jako nebylo specifikovaný, tak daleko jsme nedošli, ale takže nevím, jestli to bylo prodej nebo jako zápůjčka jenom, ale jako neuvěřitelný a takovýhle věci se prostě stávají, jo, jako opravdu tohle jako je absurdum plný, ale prostě jsou subjekty, kde se vám prostě jako to úplně nevoní. Zase na druhou stranu nemůžete jako
analyzovat moc, jo. Ono pak jako najdete na každýho něco a vlastně nikdo není svatý a to si myslím, jako, že je jako zase buďme rozumný, samozřejmě něco jiného je tabákový výrobky, něco jiného jsou prostě výrobci zbraní, něco jiného jsou země teďka z Ruska, ze Severní Koreje, ale jako něco jiného jsou nějaký dílčí škralupy, zejména pokavať jsou prostě nesystematický, ale jsou řekněme vojediněný a jsou spíš jakoby personální, no, protože o tom jsme se právě už nějak bavili, že vlastně každý má jako něco špatného u sebe uvnitř a jako žádná firma není svatá a nikdo se nemůže dovolit říct, no. Díky. Další dotaz? Já si můžu asi na Hanku, potažmo na Marka. Jsem Mirek Medal z florbalové Sparty Praha. Je to ta menší Sparta, ne ta florbalová, ale florbalová. Já teď vnímám v poslední době při tom kontaktu s partnery trošičku tak jako rozdělení, jak by ty partneři vlastně chtěli u nás v tom klubu působit. A jedna ta rovina je, když to řeknu trošku za tu samolepku viditelnou, a druhá rovina je hodně zaměřená na tu edukaci, na tu mládež, protože florbal má tu výhodu, že to je mladý sport, takže ta komunita je poměrně velká, hraje se to opravdu hodně v školách. A tak jestli to moje vnímání je podložené z té druhé strany, jestli se třeba vy jako velká společnost vnímáte na to, že dneska třeba jednám s nějakou společností, která opravdu cílí na to, že je vlastně nezajímá ten A tým, nezajímá ta reklama na té podlaze, ale zajímá je, co to dá ten přesah těm dětem a snaží se vlastně trošku podprahově a ovlivnit tu generaci Z, aby vnímali tu značku, že třeba dorostou do toho věku, kdy vlastně budeme spojený, že to je florbal, že to je sport. Tak jenom jestli takhle i přemýšlí ty velké společnosti směrem k těm klubům nebo organizacím a rozdělují ten svůj pohled té podpory. Díky. Tak já jsem přesvědčena o tom, že jako spousta firem už v dnešní době na to takhle bude koukat z těch různých úhlů pohledu. Jako upřímně začíná se vždycky tím, že dostaneme nějaký seznam, kde je prezentace toho loga. Jo? Tak zase se vrátíme k tomu logu, ale to je takový jako ten kick-off. Jo? To znamená, zcela určitě proběhne první diskuze o tom, jak bude prezentováno logo partnera, na kterých místech, protože jsou ty lepší, horší, jak budou prezentovány na hráčích, na ledové ploše, na doprovodných akcích, v multimediálním prostoru a tak dále. Tak to je takový, jako bych řekla, must have část toho celého jednání, která vždycky nastane. Jo? To myslím, že od toho se asi odráží drtivá většina, řekla bych, partnerů. To, že by se tahle část přeskočila a šlo se rovnou na nějakou jinou, a dejme tomu možná aktivační, nebo možná nějakou jako spíš společensky udržitelnou, tak tohle to nevnímám tak často, zejména u těch velkých sponzoringů, ale jsem přesvědčena o tom, že tam vždycky se pokračuje, že to je ten krok dva. To znamená, my říkáme, máme tady nějaké partnerství a chceme ten sport podpořit jako takové, chceme tam dát ty peníze, aby mohla běžet soutěž, aby měli týmy na to, aby mohli i třeba i podporovat, nebo svaz, aby měl peníze na trenéry, aby mohli jako podporovat celý ten ekosystém. A pak vedle toho sedíme a častokrát se stává, že se třeba i koordinujeme s těmi ostatními partnery u jednoho stolu, kteří jsou vedle nás vylepeni jako ty další loga, na tom, co jsou ty oblasti, a to je, já jsem to tam zmiňovala jednom tom bodu, kdy se najdu tu svoji unikátní část, kde chci jako ještě udělat něco navíc a chci se jako vyprofilovat. A to je ten moment, kde tam vstupuje právě ten vyšší princip. Jo? To znamená, teď si půjčím Kaufland, který myslím si, že v hokeji jako dělají velký dobrý kus práce, věnují se rozvoji mládeže, mají kempy a tak dále. A ty si vzali přímo tady tenhle ten jako ekosystém té výchovy a výchovy nových talentů, aby tady příště bylo nějaké nové Nagano. A ta velká vize zatím je, ať tady máme nové Nagano. V tu chvíli my říkáme, jako je to určitě důležitý, je to podstatný. Já si pamatuju, můj brácha hrál hokej, takže chodil do hokejové třídy, on je ta generace kotalíků a těch, kteří pak skončili v tom NHL. A nedělal úkoly určitě. Myslím, že já si teda spíš pamatuju, že furt trénoval, jako já si ty úkoly jsem nějak jako asi nezavnímala tolik, ale vím, že furt trénoval, ráno, večer, pořád trénoval. Jako třeba to, že zmizely hokejové školy, mi přišlo jako škoda. A chvilku jsme i debatovali nad tím, jestli bychom neměli podpořit takovýhle projekt a přece jenom jako silný partner, máme přístupy na ministerstva, určitě nám jako snáze otevřou dveře, takže když potom chytneme toho partnera za ruku a jdeme společně, tak je velká pravděpodobnost, že se s náma někdo bude bavit. Jo? Neříkám, že je 100%, ale určitě bude trochu vyšší.
Ale v tuhle chvíli my jsme se třeba rozhodli, že to je oblast, kterou už jako oni mají docela dobře popsanou, mají v tom jako dobrý kroky odpracovaný a my jsme začali diskutovat jinou a to byla ta udržitelnost, jo, kde jsme našli i jako lepší propojení třeba na to, jak pomoct tomu hokeji, aby tady bylo dostatek stadionu, aby měli na to, aby zaplatili ledové plochy právě i třeba pro tu mládež, aby měli kde trénovat, jo, protože to nejsou jenom ty největší stadiony extraligy, jo, to jsou typicky ty menší stadiony, které právě s tím financováním nejvíc bojují. A tohle byl ta naše oblast, který jsme se začali věnovat a už máme konce první stadiony s fotovoltaikama nainstalovanými, kde jsme jim dělali nějaký energetický audit a financování. Takže tohle byla ta naše cesta. A jsem fakt přesvědčena, že ty diskuse se vedou na obou těch polích. Pojďme možná k další otázce. Já jsem se vás chtěl jenom zareagovat na tu etiku. Vy jste tady o tom mluvila krásně, samozřejmě se nedá, no tomu, proti tomu se nedá nic říct, ale vy sponzorujete sport, který teď prochází relativně, jak řekl, takovým těžším obdobím z tohoto pohledu. Tak jaká je ta vaše reakce, jo? Protože vy jste tady teď řekla jako teoreticky, a teď mě spíš zajímá ta praktická část. Mm-hmm. Tak já nevím, jestli vůbec můžu komentovat. Možná ne, obecně. Ne, já jsem to myslel tak obecně. Spíš jo, obecně. Obecně partnerům to skutečně není jedno a jak jsem říkala, že se schází u stolu tak, aby diskutovali možná nějaké rozvojové projekty a vlastně systematicky přemýšleli nad tím, jak to partnerství povýšit na nějaký vyšší level a pomáhat tomu sportu jako takovému, tak i v těchto těch případech dochází k nějakému dialogu, respektive spíš vícestrannému jednání, kde jako ty sponzoři, pokud máme stejný etický standardy a tak dále, tak vyvíjíme a vytváříme nějaký koordinovaný tlak a snažíme se vést ten dialog s příslušnými stranami, aby si asi, a teď jako řeknu na rovinu, aby si i ten sport nebo ta druhá strana uvědomila, že to není, že když už tam jednou jsme, že tam budeme na věky. Že pokud dojde k nějakému jako porušení jako etiky nebo vůbec jako reputace toho sportu jako takový a zásadnímu, tak a my jsme s těmi partnery to takhle jako probírali, tak my nebudeme chtít s tím být jako úplně spojeni a jenom nad tím zavírat oči. Jo? A myslím, že nikdo nebude. Jo? Takže já myslím, že je důležité si uvědomit to, že to není jenom jako planá nějaká diskuze a dialog, ale že to je jako velmi hmatatelné. Tak to, jako konkrétní akce se dějou. Tak. Já musím říct, že to bude, je to jako velice zajímavý sledovat, protože vím, že ty partneři jako to velice řeší společně a stanou se ve výsledku tři věci. Jako. Buď to se stane to, co se stalo ve výsledku jako ve fotbale na stezu, nebo takhle, že prostě z krásný partnerský struktury plný nádherných brandů, který byli partnerem, se při nějakých problémech dala hlava do písku a čekalo se, až to přestane. A pak, oni byli pryč. Takže to jako vyignorujete, to se nestane. Může se, a nebo se stane to, že to prostě nějakým způsobem se pokusíte jako odpružit a odpružíte to tak, že se prostě těm partnerem bavíte a oni budou vědět, co se děje. Jo. A my jsme v rámci nějakých našich aktivit jaký blízko k hokeji, takže jako ta informovanost tam prostě musí být a to je to, o čem jsme tady jako vlastně všichni mluvili, že vlastně ten nepořádek doma může mít každý, ale je důležitý jako o tohoto partnera informovat a říct mu, co se teda může stát, co se bude dít, co proto děláte, co proto můžou oni dělat a ta upřímnost jako v rámci toho partnerství tady prostě být musí, no. Takže určitě všichni sledujeme, protože to bude show asi. Já doufám, že ne teda. Tak, máme, myslím, čas na úplně poslední otázku. Tak, dobrý den, já jsem Libor Sikora, jsem z Florbalu Chomutov vlastně a já bych měl dotaz přímo na Komerční banku vlastně a na University of New York in Prague. Jak by byl začátek té vaší spolupráce například té Komerční banky s tím českým hokejem a na University of New York vlastně jaká byl začátek spolupráce se Spartou, jestli Sparta kontaktovala jako první UNIP, nebo jestli si UNIP vybral Spartu stejně tak i s tou Komerční bankou, jestli si vybíráte z nabídek, nebo jestli vy si vyloženě vybíráte, koho chcete sponzorovat. Tak v případě Komerční banky, my jsme, když jsme dělali revizi vůbec sponzoringové struktury a strategie, kterou jsme měli, tak my máme několik oblastí, kterým se jako systematicky věnujeme celosvětově.
A je to vážná hudba, kde máme pokryté partnerství s Pražskou komorní filharmonií. Je to malířské umění, zejména tedy moderní, takže tam máme partnerství s Národní galerií Praha. A pak je to celosvětové rugby, což byl ten první krok, který jsme se snažili samozřejmě nějak uchopit. Rugby v České republice nemá až tu vysokou úroveň nějakou a není to ani sport, který by byl až tak známý a měl vůbec nějaký asi tu vizibilitu, kterou bychom očekávali od sportovního sponsoringu. Nicméně jsme byli jako do velké míry připraveni i nějaké prostředky většího charakteru tam investovat pro to, aby se třeba ta úroveň zvedla, aby se sem dostali lepší trenéři, lepší systém a tak dále, tak dále. Nicméně tam došlo k tomu, že vlastně my vždycky požadujeme nějakou, nebo pokud je to aspoň trochu možné, tak tam mít nějakou unikátnost ve smyslu finančních subjektů a tím, že zrovna v tom rugby už se jeden finanční subjekt pohybuje, tak ten dialog jsme vedli i teda s nimi, i s tím svazem a tu společnou cestu jsme nenašli, takže v tu chvíli jsme říkali, tak dobře, podíváme se na nějaký jiný sport a v tu chvíli jsme měli trošku víc jako otevřené, řekla bych to, pole působnosti a tam potom nastala ta jako relativně, jako řekla bych, detailní analýza všech metrik, který a i spolupráce s agenturou, jo, sportovní agenturou, toho, jako, co, jaká je nabídka sportu, které jsou možné vůbec k tomu, aby jsme mohli sponzorovat, kde není právě ten střed těch zájmů, že už to má nějaký jiný subjekt, který je v konkurenčním prostředí s námi. Takže procházelo tam spousta filtrů, který do toho vstupovali, ale vstupovala do toho i ta kvalitativní analýza, takže my jsme si takhle jako vyderivovali nějaké sporty a pak jsme oslovovali my proaktivně, tedy ty, které nám prošly tím sítem. So in the case of UNIP and floorball, I have as a marketing director of UNIP. A pokud jde o floorball a UNIP, tak my máme ten prostor celkem otevřený a kolega vlastně, nebo bavili jsme se s kamarádem a ten mi navrhl, co třeba florbal a jsem vlastně v tu chvíli nevěděl ani, co přesně florbal je. Když jsem se na ty zápasy díval, tak jsem měl celkem potíže najít na hřišti přesně ten míček. Ale když jsem viděl to nadšení publika, tak jsem si řekl, tohle je přesně trh pro nás. Ale předtím jsem vlastně o tom sportu zase tolik nevěděl, takže to byla spíše šťastná náhoda. Tak, pokud už nejsou žádné dotazy, já jsem vás trošku odradil možná tím, že jsem vyhlásil, že byl poslední, ale pokud poslední, tak není poslední, tak ještě Martin. Já ještě, aby jsme trochu pochopili to celé hřiště, po kterým se hej pohybáme. Sponzorský peníze versus, nebo jejich percentage jakoby v celém marketingovém rozpočtu. Dneska se to věnujeme jenom sponzorství, ale jak to srovnáváte s těma ostatníma disciplínama, to znamená normálně, jak nakupujete reklamu, jakou část toho chcete dávat do toho sponzorství, jakýkoliv komentáře na tohle, aby jsme měli ten celý obrázek. Tak děkuju za ten dotaz, rychle jsem musela udělat matematiku a oni mě kolegové, když tak opraví. A tak zhruba z hlavy, kdybych to měla vzít k celkovému rozpočtu, tak je to zhruba desetina úplně k celkovému rozpočtu. A ten rozpočet není úplně malý, takže je to jako relativně zajímavá část. Potom samozřejmě by bylo zajímavější dávat to do různých poměrů k třeba jenom mediálnímu rozpočtu, jo? To znamená dát pryč ty produkční věci a tak dále, tak to by bylo asi možná o trošku zajímavější vidět tenhle ten poměr, ale zhruba desetina. So for UNIP, I think we're a little bit under. Pokud je o UNIP, tak jsme asi pod desetinou, pokud jde o sponzorování sportu. Máme samozřejmě ještě další aktivity ve spolupráci s olympijským výborem, ale tady je důležité být skutečně v úzkém styku s tím cílovým trhem. Tady jde opravdu spíše o v případě obecného marketingu je to samozřejmě mnohem složitější, musíte více zkoumat, jakým způsobem vlastně
dosáhnout na ty své cílové skupiny. Ve sportu je to mnohem snazší. A je tady potřeba osobnějšího přístupu než v celkově marketingu. Musíte být prostě tam, kde je to potřeba, kde je to vhodné, spíše než abyste se jim vnucovali že... tam, kde to vhodné není. No, umíte se zeptat ve dvou větách? Teď jsme ztratili tu jednu z těch dvou. Ano, teď jsem přesáhla už, ale je to dotaz přímo na Hanu Kovářovou. Chtěla bych se zeptat, když jste mluvila o permissive marketingu a zbytku vlastně marketingových aktivit, že 10% zhruba vašeho rozpočtu jde do sports marketingu nebo sponsoringu prostě marketingových sportovních událostí. Chci se zeptat, jestli vnímáte jiný rozdíl v efektivitě té komunikace. Jestli ho nějak měříte, nebo jestli, jaký je nějaký jakoby tenhle ten impact, který, jestli ho můžete porovnat vůbec. Protože chápu, že něco jiného je vidět komerčku v nějakém kontextu, který mám ráda, a něco jiného vidět reklamu, když mi přijde navýšení procent hypotéky a podobně. Takže jestli jste schopný tohleto nějak kvalifikovat, nebo jestli to vůbec děláte. Velmi dobrý dotaz. Já jsem tady mluvila o tom měření. Je to velmi složité. Já jsem hrozně jako číselně orientovaný člověk a jako miluji čísla, miluji měření a tak. Takže co se týče marketingové investice jako takový, zejména do reklamy a tak dál, tak tam samozřejmě měříme jako velmi pečlivě, úplně nejlepší prostředí onlineové samozřejmě, ale umíme měřit celý mediální mix, takže používáme ekonometrické modely a přesně víme, jak investujeme každou korunu marketingu a kolik nám to přinese a kolik nás stojí třeba akvizice jednoho účtu, kolik nás stojí akvizice jednoho úvěru a tak dále. A porovnáváme si to s nějakým výnosem toho produktu a zjišťujeme, jak moc jsme efektivní. Takže potud to známe, jako řekla bych, velmi, velmi do detailu. U toho sportovního, a nejenom sportovního marketingu, já jsem mluvila o tom budžetu jakože celkově na sponsoring, nejenom sportovní, ale ten total. Na druhou stranu nebyly v tom média zase, jo, takže ono to bude asi tak jako něco víc. Tam je to složitější. Tam se díváme na, když to jde doměřit, tak se díváme za prvý, jak moc lidí už ví, že my jsme tím partnerem. A to měříme jako opravdu kontinuálně, měříme to v nějakém trackingu a ptáme se lidí, jestli dokážou nás dobře přiřadit tomu danému sportu. Jo? Takže to je to awareness, jo? To povědomí o tom. Já možná ještě upravím tu otázku trošku. Ne. A ono to možná bude rychlejší potom. Jestli vnímáte, že je jakoby efektivnější ten sponsoring pro vás, nebo ten, jakoby ten komerční... Asi vím, kam směřujete, ale v tom prvním to fakt nejsme schopni tak precizně doměřit jako v tom tradičním jako marketingovém mixu. V tom, my jako věříme, že nám to pomáhá, ale ten, já jsem nikdy neměla jako datově podloženo, že tím, že jsme se stali partnerem hokeje, tak nám vzrostla brand equity. Jo. Tuhle metriku tam zatím jako nevidíme a nemáme, takže zatím měříme opravdu to, jestli už to lidi jako vidí a pochopili to, a jak se stojíme třeba v kontextu ostatních partnerů nebo i jiných velkých sponsoringových aktivit, a na tohle to se jako specificky díváme, a když máme konkrétní produkt, a už budu končit, jako je třeba tato karta, tak tam samozřejmě to doměřujeme na ten výsledek jako konkrétní prodej, to znamená, kolik takovýhle designů už jsme prodali, kolik z toho bylo nových klientů vůbec do banky, jo, to znamená, kolik ten hokej jako přitáhl, a tady jsme schopni to doměřit jako velmi přesně. No. Děkuju a vrátím mikrofon. My děkujeme. Já se omlouvám za ten tlak, který vytvářím na všechny. Já mám v popisu práce být přísný. No, v soukromém životě si dovolím úplně všechno, ale tady jsem dostal za úkol skončit ve 12, takže přetáhneme jenom o jednu minutu. Já samozřejmě nemůžu skončit jinak než velkým poděkováním všem panelistům za to, že si udělali čas, a v neposlední řadě i poděkováním pro vás, protože vy jste si taky udělali čas a udělali jste nám radost tím, že jsme vás tím tématem zaujali, a doufáme, že si z té diskuse něco odnesete. A abyste věřili, že to myslíme vážně, že tu radost máme, tak jsme pro každého z vás připravili drobný dárek, tak si ho nezapomeňte při odchodu vyzvednout. Moc vám děkujeme, jsme rádi, že jste přišli, zachovejte přízeň a hezký zbytek dne. Na shledanou.